Vážení přátelé, vítejte u další epizody, která navazuje na bomby živě v Praze. Byli jsme v Hub-Hubu a bylo to něco naprosto úžasného. Ještě jsme vlastně navyšovali kapacitu, což vy víte moc dobře. Zase se to vyprodalo něco přes 150 míst. I pro nás osobně to byl neskutečný zážitek. Všem vám moc děkujem, protože jste tam udělali skvělou atmosféru. Ondra Zamazal byl výborný. Radek Ruda, o tom se tady nemusíme ani bavit, to bylo něco naprosto neskutečného. Takže kdo jste nedorazili, vohodně jste přišli. Že jo, Jakube, čau, jak se máš? Richard, zdar, je to naprosto tak. Ono jakoby to smrdí, samochvála smrdí a my nechválíme sebe, ale prostě máme fakt jako strašně dobrý pocit z těch živých akcí a myslíme, že v Praze se to povedlo, už to byly pátý živý bomby, takže samozřejmě začínáme být malinko víc komfortnější s celým tím modelem té akce. Jak to říkal Richard, děkujeme vám všem, který jste dorazili. Richard, dorazili i pár hokejistů. My jsme samozřejmě mluvili s Adamem Klapkou, který tam byl hlavně především díky tomu, že spolupracuje s Radkem Dudou, ale tak jako inkognito v davu, tak byli Ondra Najman z Boleslavy a Lukáš Radil. Mm-hmm. Takže já jsem toho Lukáše jako viděl v publiku, ale nebyl jsem si jistý, jestli to je on, takový to přítmý. No a teď jsem musel na Instagramu, co tam byla, říkal, že jo, takže to samozřejmě rádi vidíme, když takhle chodí i hokejisti se na nás dívat. To je škoda, že jsme se nějak víc nepotkali, nebo jestli kluci byli takový nějaký to vostejchavý, mohli se zastavit. Ne, tak já se s někým z nich vlastně úplně osobně neznám, proti Lukášovi jsem hrál, proti Ondrovi si myslím, že jsem možná taky něco ještě odehrál, ale to si nejsem úplně jistý. Ale tak jako v tom, ten hokejový svět je malej, takže jako víme o sobě, ale nikdy jsme se asi pořádně jeden na jednoho nebavili, no, takže možná to bylo tím, ale já už jsem jim psal, že příště si přijdou, tak že ať, jestli příště někdy dorazí, ať určitě přijdou pozdravit. Rádi uvidíme, moc rádi. Já jsem odcházel asi nějakou půl hodinu po akci, takže s některýma z vás jsem si stihnul ještě popovídat, ale stejně už to bylo někdy v 11 hodin. Dokolika jste tam byli vy vůbec? Ty vole, Richard zmizel jak ninja, ty vole. My jsme tam byli nastoupení, že u toho, u té stěny na, jako na focení, na podpisy a tak, a na to, aby jsme prohodili pár slov se všema. A už se jako ta fronta chýlila ke konci a najednou, Richard, tady můžeme ještě jednu fotku. A přišla, A je to mimochodem moc slušelo, Richarde. Nevím, jestli nás poslouchá, když taky to věřit. Děkuju, vyřídím. A vyfotili jsme se a najednou já se otočím a Richard, jo, tak já jdu, díky, čau, měj se. Takže ty ani se ani pořádně jsem ti neřekl zdar. No a my jsme tam byli někdy do dvou jsme tam byli. Ještě tam pár skupin tam zůstalo, takže jsme s nima se ještě povídali. No ale hlavně tam bude zůstalo a Richarde. Já jsem ten příběh říkal na těch živých bombách. A Péťa, právnička, nebo snad je právnička správný termín, nebo advokátka, omlouvám se, jestli to komolím, která odpoledne, když jsem odpoledne před těma živýma bombama, tak my jsme byli s Aničkou na kafe tady v Praze v kavárně Letec, která je tady kousek od hotelu, kde jsme spali. A tak se připravujeme, ale jsem v nervu a najednou slečna prostě tam platí u pokladny a najednou se otočí a promiňte, nejste vy Kuba Korejs? Tak já samozřejmě jako páv, že jo, hned jsem se narovnal, to víš, já to miluju, ty to znáš. No a Peťa, no já to je skvělý, my dneska večer na vás jdeme, strašně se těšíme s holkama. No a byla fakt jako bezprostřední, bylo to fakt dost vtipný. No a tady ta Peťa, ještě s kamarádkou Verčou, tak tam zůstali sedět úplně jako až do poslední chvíle. Ještě tam popíjeli jako na baru. No a shodou okolností Anička se s tou Veronikou zná z Nejtku. Jako když byly malý holky, tak se znali, takže se viděli po dlouhé době, takže a já jsem se k ním potom na chvíli set a ta Péťa je normálně tak vtipná bezprostřední, že jsme se normálně chlámali všemu, co říkala. Jako to byl fakt zážitek, to Richard, jak jsem si říkal normálně, že bychom před ním měli zapnout mikrofon, protože to by byla fakt prdel, co je vyprávala za příběhy a... Takže... No, je to myšlenka, já jsem mi to nadhodil, říkám, Péťo, dokážeš to sypat takhle, když zapneme mikrofon, protože jsou lidi, kteří, když jako ty to sypou a pak zapneš mikrofon a oni najednou skoprní, že jo. A ta Veronika, ta její kámoška říká, jo, určitě to sype pořád, nemusíte se bát, ta to bude sypat i s mikrofonem. Tak uvidíme třeba nějaký nový formát, který nachystáme. No každopádně tam to nebylo třeba jenom
o tom potkávání, že jo, ale vy jste to tam pak ještě museli celý uklidit a nějak se zbalit, takže příště slibuju, že tam vydržím díl, nejenom kvůli bombařům. A ono vlastně asi mi nic jiného nezbyde, protože jestli od podzima zase budeme pokračovat v téhle naší štaci a že chystáme velkolepou a intenzivní šňůru, no tak budu prostě muset přespávat. Přesně tak, Ričí, no. Slyšíme se, Richarde? Před chvílí jsme na chviličku vypadl, ale teď už se slyšíme. OK, už jsem zpátky, teď na chvíli vypadl internet. Já jsem na hotelu, kde je teda dobrý internet, musím říct, a teďka to nějak jako chvilku blblo. No a samozřejmě, jako možná budeme trochu krotit, nebo říkat velkolepou show, ale samozřejmě chceme ten celý ten produkt, ty jsi to podle mě říkal na těch živých bombách, že to je teďka v podstatě naše nejoblíbenější část celého toho projektu Bomby, kteří jsou ty živý akce, takže určitě to budeme chtít dál rozvíjet a jak jsi říkal, ty chceme objet vlastně všechny místa, kde jsme byli během téhle sezóny, která skončila, to znamená, byli jsme v Plzni, byli jsme v Budějovicích, byli jsme v Brně, Pardubicích a Praze. Chtěli bychom na podzim objet znova tady těch 5 měst a chtěli bychom ještě přidat Ostravu. Máme hodně poptávek na Liberec, Richarde. Čím dát tím víc. Já nevím, jestli jsou to ty samý lidi, kteří nám píšou, ale pak nás zdraví, ale přijde mi, že jako je hodně poptávek na Liberec a že nad tím Libercem bychom se měli určitě zamyslet. No a samozřejmě já bych možná nebyl úplně zklamaný, kdybychom mohli jet i do mýho rodného Hradce, takže uvidíme. Ty krave do Hradce, Richard by se tam vyděkoval totálně. Takže jestli třeba někdo jste tady z Hradce a chtěli byste, aby jsme za váma dorazili, až budeme mít 150 hlasů, tak tam pojedeme. No, Bára Chládková, s kterou se znám, ta nás tam láká už skoro rok. Takže, OK, promyslíme to. Každopádně prostě na podzim chystáme tur, chceme obeznovat ty místa a věříme, že to bude skvělý. Než se posuneme dál, tak musíme ještě poděkovat lidem, kteří nám pomohli, samozřejmě Vegi s Aničkou, to je naprostá samozřejmost, ty už v podstatě ani nemusíme zmiňovat. A musíme poděkovat Kláře, která nám pomáhala na merči, a Aničce, která byla na vstupu, a Báře a Nelly, který byli na baru. Mimochodem se všechno vypilo během první půlky, takže holky nám museli běžet všechno dokupovat piva, dokupovat džiny. Takže jsme rádi, že to nevzdali a neřekli, máme vyprodáno a nezaložili ruce. A počkejte, Richarde, tam byli nějaký kluci a říkali, no Kubo, víš, jak jsi si stěžoval, že v Edenu došly rohlíky na párky v rohlíku? Říká, no a vám tady jde pivo. To je mnohem horší. Pod tlakem, jsi snaběh, vrátí lidi to pěkně. Přesně, já říkám, kluci, dobře, tyva, přesně to. A hned jsem se to poznamenal, že to musím říct, že to je vtipný. No a samozřejmě musíme poděkovat Milanovi Kilikovi z Hubhubu, se kterým jsme to v podstatě během 4 dnů dali celou tu akci dohromady, že jsme ji přesunuli z Červeného Jelena. Po 89. tady poděkujeme Vildovi Frankovi, který vlastně byl ten, který nás s Milanem propojil. A tak nás byl ta hybná síla v tom, že jsme tu akci přesunuli z restaurace Červený Jelen, odkud musíme poděkovat Pavlíně, nejsem si jistý, že nás poslouchá, ale třeba se to k ní přes někoho dostane, se kterou jsme celou tu akci komunikovali a se kterou jsem to potom musel bohužel rušit, takže děkujeme Pavlíně za naprostý pochopení a vstřícnost v jednání. No a samozřejmě opět velice aktivní na bombách živě byl i Ruda Rokoš, bez kterého by neexistovala naše spolupráce s Tipsportem, protože na Tipsport TV můžete sledovat všechny zápasy z NHL. Extraligu teď už ne, protože zase dohrála, švýcarskou ligu taky ne, o všem se dneska budeme bavit. Ale Ruda zase nám hodně pomohl s další tombolou, kterou jsme měli vlastně poprvé v Pardubicích a tady jsme ji zopakovali, zase se vybírali peníze na Ukrajinu, 50 korun za jeden lístek. Skvělý ceny, teda kromě toho, ke kterému se oklikou vrátíme, Jakubovo dresy, kartičky, spoustu dalších věcí, které tam byly, tak Ruda Rokoš připravil ještě balíčky Tipsportu. A kolik se vlastně vůbec vybralo, Jakube? Richarde, vybralo se skoro 18 tisíc, což samozřejmě znovu pošleme to na účet člověka v tísni na pomoc Ukrajině, protože, jak si ty správně řekl, na bombách živě tyhle ty zvěrstva se tam pořád přetrvávají, takže chceme aspoň trochu pomoct, přihodíme k tomu i něco od nás, takže tyhle ty peníze odejdou a děkujeme samozřejmě všem, kteří se do tomboly zapojili. Měli jsme 200 lístečků a prodalo se nakonec 341. Holky museli zase dopisovat, dostřihávat lístečky, ale prostě zase si s tím poradili a dokázali všechno skvěle vyřešit. Jsou skvělý, úžasný.
Mimochodem, naši interní typovačku, jakoby ohledně extraligového playoff si vyhrál ty, takže ti gratuluju. No Game 7 to sice nedošlo, ale Třinec vyhrál titul na 6 zápasů proti Spartě. A na dálku samozřejmě gratulujeme i přátelům našeho programu, Ondrovi, Michalovi, Kovařčíkům, nejlepšímu hráči playoff Tomáši Kundrátkovi a nejlepšímu brankáři playoff Ondrovi Kacetlovi. Václav Varaďa se stal nejlepším trenérem v hlasování o hokejistu roku. A to je teď možná asi největší téma, který se točí kolem ocelářů, protože odchází, myslím si, že to opravdu tak platí, když řekneme strůjce posledních třech titulů. A Václav Varaďa opouští svoje koučovské místo a odchází i některý stěžejní hráči. Právě Ondra a Michal Kovařčíkovi do Finska, do Jukuritu, Tomáš Kundrátek do Komety, David Musil do Pardubic. Jakube, dá se říct, že to je možná konec jedné éry Třince? No, asi by to bylo, Richarde, ještě jako trochu předčasný to teďka říkat, ale jsou to velké změny, jsou to opravdu výrazné změny a hlavně samozřejmě ten Václav Varaďa, který odchází, přijde Zdeněk Moták, úplně jiný typ trenéra, takže asi máš pravdu, Richarde, jo. Asi je dobrá formulace prostě říct, že to je konec jedné éry. Teď se uvidíme samozřejmě, jestli ta nová éra dokáže navázat rovnou plynule na ty úspěchy, nebo bude třeba zase rok, dva trvat, než nějakým způsobem si najde tomu s toho pod Zdeňkem Motákem svou identitu a začne zase hrát absolutní špičku. Tak, my samozřejmě musíme pogratulovat, že jo, Michalovi s Ondrou, ke smlouvám v Jukuritu. Vždycky vidíme rádi, když mladí hráči z extraligy se posouvají dál, ještě víc, když jsou to přátelé našeho programu. Takže myslím, Michal nebo Ondra mi psali, si stěžovali, jak jsme na ně minule zapomněli, že jsou přátelé našeho programu, když jsme vyjmenovávali. Když jsme se k ním vrátili. Jo, ale vtipně, a někdo mi to taky psal, říká, že jak jste mohli zapomenout na Michala s Ondrou. A ty jsi to potom řekl asi o minutu později, že jsi se to vzpomněl. A potom to někdo, no máte, Richard, máš štěstí, že jsi vzpomněl. Už jsem si myslel, že si to náhodou nevypli, pak. No, Michal dal docela vtipnou fotku, no já vám řeknu příběh té fotky na Twitteru, kterou dal Michal. Michal dal na Twitter fotku starý medaile a letošní medaile. A ta letošní medaile vypadá, že má na sobě tak pětinu zlata oproti té loňské. Že vypadá spíš jak ta bronzová, no. Jo, nevypadá úplně fresh. Michal mi psal něco, že co na to říkám, já mu říkám, no to víš, cena zlata šla nahoru. Nevodepsal mi asi půl hodiny a pak se zapnu Twitter a vidím tweet Michalovu, jak zase dát tam tu fotku těch medailí a no asi se nemůžeme divit, cena zlata šla nahoru. Michale, kurva, když už používáš moje fory, tak mi aspoň dej tam kredit, prosím tě. Ne, že mi napíšeš potom zprávu vedle, kterou nikdo nevidí. Ty jo, to je takovýhle zákeřák, jo, ten Michal. Ne, asi ty vole vyčuránek, ty krále. Mělo tam být zdroj, myšlenka a forek by Kuba Korejs. To je asi, no. Co by za to Jakub dal, no, za takovouhle medaili? Přesně tak, ty vole, Richard, co by za to dal, nemám. Mám čtyři, ty vole, nemám žádnou zlatou. Bral bych jí takhle ošizenou. No, ale Richard, když se ještě vrátíme k tomu, k té finálové sérii, tak já si fakt myslím, že prostě rozhodla ta defenziva. A tam pro mě je takový jako jasná, nebo takový jako jeden moment, který definuje vlastně to, co se v tom finále stalo, je gól v pátém zápase, podle mě to bylo na 4-2, který dal Martin Marinčin. A je to ten gól, kdy tam Milan Jurčina si blbě přebere s útočníkem hráče, právě Marinčina, který nakonec dá gól. A já jsem na to koukal a to je samozřejmě chyba, která prostě jakoby stane se, jo, a neměla by, já vlastně nevím, jestli to je chyba Milana Jurčiny nebo toho útočníka, já nevím, jak to má Sparta domluvený na to přebírání hráčů, jo, to si asi museli vyhodnotit oni, ale prostě věc je ta, že takováhle chyba se na straně Třince nestala. Oni prostě takovouhle chybu v obraném pásmu neudělají. A můj názor je ten, že to je výsledek toho, že prostě ten Václav Varaďa byl naprostej pedant od prvního zápasu sezóny. A podle, nebo aspoň jako co jsem to vypozoroval, nebo co jsem střežil nějaké informace, a neustále dbal prostě na tu skálopevnou defenzivu. A včera na vyhlášení hokejisty sezony, tak to Tomáš Kundrátek na podiu řekl vtipně, že první půl rok s Vencou trochu bojoval.
že měl pocit, že Vence mu rád, že by mu Vence skoro stupil brusle, aby nejezdil tolik dopředu. Jo, takže to jenom ukazuje prostě, že Vence Varadě si opravdu dával záležet na té defenzivní, defenzivní práci. A to je prostě výsledek toho, že ten trenér nesmí polevit ani jako na minutu v té sezóně. A já věřím tomu, že byly v té sezóně nějaký zápasy Třince, kdy hráli, já nevím s kým, se Zlínem ve 23. kole, to říkám jako obrazně, ne, že tady nějaký nerd mě tady napadne, že nehráli se Zlínem ve 23. kole, víte, jak to myslím. Jo, že oni hrajou prostě nějaký lehký zápas, vedou a hráči chtějí trochu povolit, chtějí si dovolit nějakou kličku navíc a já věřím tomu, že Václav Varaja byl pořád stejný pedant, ať to bylo o gol, nebo ten Třinec ved prostě o 3 góly. A věřím tomu, že to mužstvo to muselo srát nesčetněkrát v té sezóně. Ale to, že ten Václav Varaďa je takhle, ten Václav Varaďa je takhle důraznej celou sezonu, tak ty hráči si ten defenzivní systém totálně zažijou. A potom v ten klíčový okamžik sezóny neudělají tu chybu. A ta chyba přišla na straně Sparty. Jo, co mám nějaké jako informace ze strany Sparty, tak tam se opravdu jako o defenzivě začalo mluvit tak možná měsíc před začátkem playoff. Jinak se jako nějaký detailní bránění vůbec během sezóny neřešilo. A, pak prostě přijdou ten okamžik v tom playoff, který ti to rozhodne. Ta jedna chyba. Jo. A další zajímavý moment, a to mě zajímalo, kolik klubů, trenérů, nebo tohle to třeba řeší. Mě mrzí, že nemám teďka ty procenta před sebou, ale já vím, že jsem o tom několikrát se bavil s Petrem Malinou, hokejovým analytikem, který taky tady byl několikrát u nás už v podcastu. Teďka se týká toho trestného střílení v 6. zápase, kdy Láďa Svačina dal na 2-0. A to byla taková finální rána pro tu Spartu, když samozřejmě pořád byly 2/3 do konce, tak už bylo to těžké proti Třinci dotahovat dvoubrankový vedení. A Martin Růžička jde tak jakoby sám na bránu a Adam Polášek ho dojíždí zezadu, tlačí na něj, udělá faul a je z toho trestní střílení. A Petr Malina tenkrát zmínil, že z akce, vlastně, ve které byl Martin Růžička, kdy ten hráč má takový jako nájezd, dejme tomu, že jde sám na branu, ale je tísněný zezadu obráncem, tak pravděpodobnost, že dá gol, je několikanásobně nižší, než když ten hráč jede v klidu trestní střílení. Jo? A já si myslím, že tady ty informace by ty hráči měli mít. A ten Adam Polášek má udělat to správné rozhodnutí, prostě v tu chvíli nefaulovat. Dobruslovat, znepříjemňovat to tomu Růžičkovi, ale nefaulovat. Nedat jim to trestní střílení prostě. A já ti říkám, Richarde, že ty informace ty hráči nemají. A to teďka nekopu do Sparty, já věřím tomu, že to možná v Liberci to bude, a jinak si myslím, že to v žádném jiném mužstvu nebude. Ale to je právě ta připravenost. Dneska ten systém, já jsem poslouchal Rick Tocchet, bývalý výborný útočník, trénuje x let v NHL, letos netrénuje, byl v podcastu Spinning Chicklets a tam říká, tam se optají, jako když jde na pohovory třeba na místo hlavního trenéra, jak mluví, jak je připravený a on říká, hele, jako já tam jdu a já vím samozřejmě, já vím, co hraje Washington, já vím, co hraje Winnipeg, já jim to tam můžu říct, ty systémy, na co se oni soustředí. Ale ve výsledku, jako ty můžeš vyhrát s jakýmkoliv systémem. Ale důležitý je, aby si přesvědčil to mužstvo tvoje, aby to hrálo do detailu a správně. A to si myslím, že dělá Vence, to si myslím, že se povedlo Vencovi Varaďovi, ať se to možná někomu v Třinci během sezony nelíbí. Ale ve výsledku si myslím, že všichni dokážou uznat prostě, že ten jeho přístup, tak má 3 tituly nebo kolik. No, tak jako asi to má hlavu a patu. No a zároveň samozřejmě s tím ty trenéři musí předávat hráčům tady ty informace. A já vím, že to je kdyby. Ale prostě to se ten 6. zápas, to je úplně jiný zápas, kdyby Adam Polášek ten faul neudělal. Jo? Dobře, kdyby, a teď mi řekni, je podle tebe absolutně vyloučený, že hráč na extraligové úrovni v tuhle chvíli, kdy potřebuje zatáhnout za ruční brzdu, tak si uvědomuje na 100% to, že nesmí faulovat? Jo. Víš prostě, ujíždí ti hráč a víš to. Máš prostě, hele, jede sám hráč sám na bránu, jsem metr a půl za ním, tak jako po něm sahám, tak prostě nedělám faul. Nedělám faul, znepříjemňuji mu to, ale nedělám faul. Dobře, takže prostě máš chladnou hlavu i v rozhodujících zápasech finále, kdy jde opravdu hodně. No tak jako myslím si, že Sparta má natolik kvalitní mužstvo, nebo měla natolik kvalitní hráče, který by měli mít tu chladnou hlavu v takovém okamžiku. Ale tady je ta otázka, tady je prostě ta věc, že já si myslím, že ty hráči to neví, tady tu informaci.
Jo. Takže, no a to jsou prostě potom takové maličkosti, no. V sezóně to jako přehlídneš a v playoff v tom jednom zápase najednou ti to jako zlomí tu sérii, no. No. Jako já, aby to nevypadalo, to já jsem se suchou v krku, Richarda, no, jak tady melu, já také normálně nemluvím nikdy, podle mě, já mluvím jenom, takhle melu jenom, když spolu nahráváme. Protože se nikdy takhle nerozvášníš. Přesně tak. Ne, jak je pravda, že no. V těch halách extraligových zase musíš přeřvávat ten zvuk a ty ruchy, které jsou v hale, takže tam je to ještě mnohem horší než tady. Tak jsem se párkrát zakuckal během vstupu, no. Pak se modlím potom na to, aby tam šel ten kart na tu obrazovku, já jsem mohl tak odkašlat někam. No, hele, já jakoby neplivu na Pepu Jandače, jo, tady tím. Jo, ale prostě je to další věc, která se prostě to trenérský řemeslo se posouvá a ty trenéři by se měli adaptovat. A já si myslím, že se jich adaptuje hodně málo. Jo, a Pepa Jandaš to neměl jednoduchý, tam prostě, on to řekl Homolka dobře, jako když Sparta vyhraje, tak to vyhraje mužstvo, protože je kvalitní, a když prohraje, tak to prohraje Jandač. Jo, ten pohled toho hokejového fanouška je takový nemilosrdný tady v tom. Takže já prostě pořád si jako myslím, že je to jeden z nejlepších trenérů za posledních x let, no možná posledních 10 let v extralize. Na druhou stranu měl minimálně 3 all-star týmy na Spartě postavený a jako je to tak, že ten trenér dokáže ovlivnit jenom určitou prostě část hry. Jo, potom jako neovlivní individuální chyby prostě, ale takže jako ten trenér ne vždycky může za všechno, jo? Ale říkáš si prostě, když měl postaven tady ty 3 fakt neskuteční mužstva, tak aspoň jednou z těch 3 ten titul mohl vyjít. To je pravda. A tady do toho playoff, říkal to myslím konkrétně i Tomáš Zetek, tu myšlenku skoro jako kdybych ho citoval, že to mužstvo tam bylo několikrát takhle hvězdný, když to přeženu, ale teď opravdu po dlouhý době všichni hráči dělají to, co mají dělat. A že jim to funguje. Proto se dostali tak daleko a tak se i nabízí otázka, kdy jindy, když to nevyšlo teď? No, jako já... Dělali vážně to, co měli dělat? Možná ze začátku ve finále to teď on tak úplně nevypadá, když si říkal, že Sparta byla tím týmem, který právě udělal chyby oproti Třinci. Udělá ty chyby potom, no. Udělá ty chyby. A teď je otázka. A já samozřejmě nevidím dovnitř, co se tam děje. A může to být chyba trenéra, že dostatečně nedokázal mužstvu předat systém bránění a hráči prostě museli reagovat, nevěděli, co dělá ten druhý a reagují a ztratí tak tam tu půl vteřinu, která potom rozhoduje. A nebo jsou to individuální chyby. Ale to my nevíme, tak to my tady odsud jako nevíme. No to si musí vyhodnotit oni tam uvnitř. Ale prostě jednoduše na straně Třince se tady ty chyby nestávaly. Tam se stalo, že prostě Marinčinovi přeskočí puk, no. 10 minut do konce třetí třetiny a Sparta dá na 1-2. To se mu prostě stane, ale to jsou věci, které se stanou prostě v tom hokeji. Jo, to je to samý, jak to je ten Matuškin první zápas. Samozřejmě jako série se neprohrává v prvním zápase, ale ten první zápas je taky strašně důležitý, že jo. A Sparta vede 1-0. Je výborně v pěti postavená ve středním pásmu a Matuškin odjede úplně na stranu. Úplně jako nepochopitelný druhý obránci a Láďa Svačina jde sám na kasu. Jeden hráč do pěti ještě zpracuje nahrávku ve středním pásmu, kde 5 Spartanů. Sám na kasu a dá gol, že jo? A nakonec se Třinec otočil ten zápas. A já bych pochopil to, že potom při tom dalším gólu mu to tam silo z okýky. Jo, namazal to Ružičkovi, ten hrá před bránu a tam dělal gól, jestli to byl Chmielský, nebo já už někdo to byl. Já to já bych prominul, ale to, jak tam prostě odjede z té své pozice, to je strašná taktická chyba. A to je individuální chyba, jako no. S tím trenér pro mě nic neudělá. Jakube, zmínil si hokejistu roku, hokejistu sezóny, byl si na téhle akci. Filip Chlapík, když už jsme teda u Sparty, nejlepší střelec základní části, nejproduktivnější hráč. Sparta vlastně díky němu pozbírala a Michalovi Řepíkovi 4 ocenění, takže no nemůžem to říkat ani jako slabou náplast, prostě pozbírala 4 ocenění, zatímco 3, ale to nic nemění na tom, že Sparta by to určitě za ten titul vyměnila. No každopádně, jak jsi to užil ten večer? Bylo to fajn, hezký prostředí, Clarion Hotel, kongresový ve Vysočanech, já jsem byl poprvý, opravdu hezký prostředí, bylo to fajn být součástí takový akce, ale no Filip Chlapík prostě tam pozbíral, tomu tu židli mohli nechat rovnou na pódium, aby nemusel chodit furt nahoru a dolů.
No, ale samozřejmě David, musím zmínit Davida Krejčího, no, který byl tady u nás v posledním dílu a David Krejčí přebíral cenu za hráče s nejvíce oceněníma nejlepšího hráče utkání. A David, a vždycky tam, že ty hráči šli na pódium, dostali nějakou otázku, odpovídali a samozřejmě i David Krejčí dostal otázku. A co řekl David Krejčí hned, když dostal tu otázku? V první řadě bych chtěl poděkovat mužstvu Oceláři Třinec. K zisku titulu, už to, že vyhrát 3 tituly za sebou je naprosto neuvěřitelný a je to strašně těžký a gratuluju a prostě odvádí tam skvělou práci. Opravdu extra třída, prostě David Krejčí, jako já taky už jsem to říkal několikrát, jsem před sezonou nečekal, že bude tak výjimečný a opravdu je to výjimečný hráč a výjimečný člověk, všichni o něm říkají, jak je skromný a my jsme o tom měli šanci se přesvědčit na vlastní kůži minulý týden, takže ještě jednou zpětně Davidovi děkujeme, že s náma poseděl v Ostravě a natočil s náma ten rozhovor. Tak přesouváme se do Švýcarska, kde samozřejmě taky vrcholila nejvyšší soutěž, National League. A finále to byl takový hodně zajímavý a pikantní duel mezi bráchama, mezi elitním centrem Cugu Honzou Kovářem a brankářem Curychu Kubou Kovářem. Hodně zajímavý tohle finále bylo z toho pohledu, že Cuk byť prohrával 0-3, tak nakonec ten titul dokázal vyhrát, protože otočil, vyhrál 4 zápasy v řadě, 4-3, boom, Cuk. Obhájil titul. 4-3, boom, Cuk. Cuk obhájil, Honza Kovář obhájil. Drama jako kráva, jo, ale na druhou stranu v tomhle případě bys i jako chtěl tak trochu, aby ty kuci vyhráli oba, že jo, což samozřejmě nejde, protože vyhrát může jen jeden. No, chtěl bych vidět rodiče, jak to prožívali, tu celou tu sérii. No, naprosto unikátní, že Cuk to dokázal otočit z 0-3. Já jsem ty zápasy neviděl, takže nedokážu tomu nic moc říct, ale já jsem si volal asi před týdnem s Honzou Kovářem, jsem si něco řešil právě. A Honza Kovář náhodou, mimochodem Honza Kovář, já mu říkám, hej, nemám ti volat v den zápasu, ale volej mi, to je úplně jedno. Borec. No a mimochodem myslím, že měl 2 nahrávky v tom rozhodujícím zápase, ne? Myslím, 3-1 vyhráli ten poslední, nevíš, Richarde? Vím, že prohrávali 0-1. Jo, to 3, okay. To je jedno. No, něco takového. Myslím, že měl 2 nahrávky, no. Každopádně, jenom pro zajímavost, Honza Kovář byl možná první hráč, který odmítnul rozhovor u nás. A odmítul je možná jako špatný slovo, to zní jako hodně negativně, ale prostě Honza není úplně ukecaný, neužívá si úplně ty rozhovory, takže tenkrát říká, hele, nezlob se, prostě to úplně není pro mě, naprosto se respektujeme, že jo, chápeme to. A teď jsem mu volal, on mi to nebral a pak mi volá zpátky a první, co řekl, tak ty mě jdeš zase přemlouvat do bomb? Ne, ale smáli jsme se a říkám, Honzo, jestli chceš, máš u nás dveře otevřený hned. A to zůstalo tak jako otevřený, jako, že neřekl nic na to, ale zároveň teda řekl, že nás poslouchá, což mu udělalo radost. Takže určitě teďka, když se vrátí domů, tak ho zkusím zaznova naťuknout, jestli bychom s ním nenahráli třeba aspoň jenom krátký rozhovor o celém tom finále nebo o tom playoff, protože to určitě musel být zážitek být součástí takového mužstva, který dokázal otočit finále z 0-3 na 4-3. Takže každopádně Honzovi gratulujeme k výborným úspěchu přítel programu Kuba Kovář. Klobouk dolů, jak se dokázal vrátit po zranění, skoro dojít až na vrchol. A myslím si, že na Spartě se mají co těšit, na co těšit. Určitě to bude obrovská posila do branky. A třeba to bude konečně ten brankář, který dokáže Spartu dovést k titulu. No, na druhou stranu půjde právě Filip Chlapík, že jo? Ambry Piotta, Švýcarsko. Přesně tak. Jiný klub, ale stejná soutěž. Tak, a pojďme se přesunout k českým hokejovým hrám, který skončili, hráli se v Ostravě, takže i z tohohle pohledu to bylo zajímavý. Česko vyhrálo. Postupně ty zápasy, které absolvovalo s Finskem, jsme prohráli 1-2 na samostatný nájezdy, ale Švédsko jsme rozdrtili nebývalým výkonem 9-3, s Rakouskem jsme vyhráli 4-1 a myslím si, že snad jenom o jeden bod jsme porazili Švédsko v bitvě o konečný první místo. Jalonen ale po tomhle zápase musel zúžit nominaci, sám říkal, že všichni hráli dobře, že to je nesmírně těžký a nepříjemný úkol. Na druhou stranu ale je to jeho práce, takže něco s tím zkrátka udělat musí. No a tak jak to mrzí jeho, tak samozřejmě to mrzí i nás z pohledu nějakých jmen, protože když tady neustále chválíme Adama Klapku, tak on je třeba jedním z těch, který musel nominaci při tom zúžení opustit.
Promiň, že tě to skáču, Richarde. Očekejte velký zajímavý zprávy, co se týče Adama Klapky v následujících dnech. Víc vám k tomu neřekneme. No, asi není potřeba tady vyjmenovávat všechny jména, ale i třeba Petr Kváča, brankář, který je jako neuvěřitelný. Takže některý kluci tenhle kádr museli opustit. Zase pozitivní věcí je to, že na nadcházející turnaj, který bude ve Švédsku, Bayer Hockey Games, což bude už poslední příprava před následující mistrovství světa, který startuje 13. května, tak tam už by se měli zapojit posily z NHL, vzhledem k tomu, že začíná playoff a některý český kluci už prostě vypadli, tak můžou být k dispozici. Připojit by se měl brankář Arizony Karel Vejmelka, kluci z Detroitu, Kuba Vrána s Filipem Hronkem, San Jose, Tomáš Hertl, na to všichni ohromně čekáme, s Radimem Šimkem obráncem, Dominik Simon z Anaheimu a Dmitrij Jaškin, který bohužel toho moc neodehrál, protože hned na začátku sezóny v Arizoně prasácký faul ve středním pásmu na koleno a měl po sezóně. Ale doufáme, že tyhle ty kluci budou platní, jakože určitě budou a že si to užijou a my si to užijeme taky. Těžký rozhodování pro trenéry určitě, koho vyřadit po takhle úspěšném turnaji, ale asi jako je to prostě pochopitelné, no, když vám ty to jmenovat ty jména, prostě když máte takový hráček k dispozici, tak prostě nemůžete říct ne. No, takže samozřejmě škoda hrát těch kluků, kteří podali dobrý výkony v tom tréninkovém kempu až do teďka, ale věřím tomu, že trenéři si to moc dobře pamatují, řada z nich je hodně mladých, má ještě velkou část kariéry před sebou. Takže bude to určitě přenesená zkušenost a myslím si, že oni chápou, že musí uvolnit místo pro hráče z NHL a jsou to opravdu velký jména, Tomáš Hertl, na to se já teda obrovsky těším, protože to ten vyrost v San Jose opravdu v elitního NHL hráče. No a jako Vrána, Detroitu to tam sype, tak budeme doufat, že mu to také bude padat i na mistrovství světa. No a Jakube, v Plzni si představ, musí něco dělat dobře, co se týče mládeže, protože v téhle sezóně tam uspěli dorostenci i junioři. Obě dvě tyhle kategorie vyhrály tituly zlatý medaile, tak co na to říkáš? Je to masakr, no. Rád bych řekl, co si Plzni dobře dělají, ale nedokážu to říct. Tak jakoby bavil jsem se o tom s pár lidma a říkali, že pomalu se tako po republice začíná dít to, že ty mladí hráči rádi chodí do Plzně. A důvod je ten, že oni vidí, že ty mladí hráči dostávají šanci v Ačku. Jo, a ty rodiče prostě přemýšlí dopředu, i třeba ty kluci, a věří tomu, že když budu 2-3 roky hrát prostě dorost juniory a když budu hrát dobře, tak tady tu šanci v Ačku dostanu. Jo, podívají se jinde po extralize, vidí, kde jako hrajou, spíš nebo nehrajou mladí hráči. A i tohle to může být jako faktor v tom, proč ty mladí kluci si nakonec třeba vyberou tu Plzeň, no. A tohle samozřejmě, jak si, že vyhrál Plzeň dorost i juniory, to si myslím, že je naprostý unikát. A je vidět, že prostě Plzeň tam má v záloze další výborný hráče a my budeme čekat, kdo z nich dokáže naskočit do extraligy. No, samozřejmě to bude nejdřív někdo asi z toho juniorského mužstva. Ale klobouk dolů, hodně pozitivní pro budoucnost pro Plzeň. No, ale musíme ještě zmínit Adame, útočníka z Liberce, Adama Měchuru, 19. útočníka, který ve 42 zápasech základní části nastřílel 54 gólů. Naprostej nesmysl. Já jsem na to koukal, on má 194 cm. 90 kg, on ještě nějakých 4, 5, 6 kg nabere, ten bude hrát na 95 kg potom svou kariéru. A umět takhle být takový střelec, to není jen tak, prostě jako, že dá tolik gólů, to prostě musí mít v sobě. No a jsem zvědavý, jestli dostane čuchnout příští rok v Liberci. A myslím si, že hráč s takovým jako střeleckým talentem by měl dostat šanci někde v těch vyšších patrech, no, nejenom prostě hrát čtvrtou lineu a jako údržbu, ale opravdu využít toho střeleckého potenciálu a dát mu šanci minimálně aspoň na začátek sezóny, ať se ukáže v první, druhé lině na přesilovce a třeba dokáže plynule přenést tu produktivitu střeleckou i do extraligy. Takže Adame, gratulujeme a pokračuj dobré práci. Přesně tak, pokračuj dobré práci. No a jdeme na rozhovor, Jakube, co na to říkáš? Let's go. Tímhle s tím se přesouváme v čase i prostoru zpátky do živých bomb v Praze, v Hubhubu, kde Radek Duda přišel, ostatně tak, jak jsme to čekali,
v naprosto skvělý vyprávěcí náladě a jak ty si sám na začátku řekl, že Radek Duda, hokej není nuda, tak Radek Duda, Bomby k tyči živě nejsou nuda tam, kde je. A bylo to naprosto famózní, byl naladěný na naší vlně. Na druhou stranu, naladit se na tu jeho vlnu není vůbec těžký. Myslím si, že lidi se bavili a je to obrovský konkurent Jirky Novotného z Českých Budějovic. No, Richard, já se pamatuju, já jsem si s ním psal nebo volal ohledně toho, že by prostě byl náš host v klasickém dílu. A my jsme se nějak nemohli trefit na termín, tak bylo takový, jo, tak si prostě zavoláme, on říkal, jo, že rád přijde. A teďka nejenom mi to seplo, já říkám, ty vole, proč mu já neřeknu o ty živý bomby, kdy to by byl úplně jako naprosto dokonalý host na to. No, tak jsem mu zavolal a naštěstí teda on mohl. Vyptával se na to, jak to bude, pořád chtěl nějaký noty, já jsem byl takový zaneprázdněný, pořád jsem nebyl schopný mu něco poslat, nakonec v podstatě ty noty nedostal žádný. A poradil se s tím fakt jako skvěle, no, vůbec žádný noty nepotřeboval a má jako opravdu talent od pána, nebudu to přehánět, ale má opravdu talent na to mluvit, dokáže vyprávět ty historky, to načasování, jako klidné, nikam to neuspěchá. Ten příběh, potom se dostane hezky k pointě. A fakt, myslím si, že jsme vybrali správný hosta, sami to můžete za chvilku posoudit. Měl tam ještě, on ještě předtím, než jsme začali natáčet, tak on to o sobě jako přizná, že on má rád tu pozornost lidí. Jo? A říká, víš co, já nejsem ten typ, když jdu zabíjat, prostě já nejsem ten typ, co pojede do lesa. Já potřebuji mít to, já musím do města, do ulice, já potřebuji to publikum k tomu. No. Dost vtipný, no, takže myslím si, že se to hodně povedlo. Nemyslím si, Richarde, že byl u nás naposled. To bychom skoro možná mohli vzít na celý tour s náma. A on by to nasypal a tu kariéru měl dlouhou, potkal hromadu výborných hráčů, zajímavých trenérů a ten určitě bude mít hodně o čem vyprávět. Přesně. Takže já už to nebudu dál prodlužovat, podle se usaďte a tady je Radek Duda z Bomb živě v Praze. Náš dnešní host je vyhlášený bouřlivák a kontroverzní útočník. Hokej podle něj musí bolet a na ledě musíš nechat srdce. V extralize nastupoval v dresu 8 týmů. Odehrál 731 extraligových zápasů, ve kterých zaznamenal 502 kanadských bodů. 214 plus 288. Kromě toho hrál i v Rusku, Švédsku, Finsku, Švýcarsku, Německu, Rakousku a naposledy Slovensku. Říká, že nejdřív musíš dát ty dirty goals, abys mohl dát pak ty nice goals. Dvojnásobný extraligový šampion se Slaví a mistr světa z Petrohradu 2000. Dámy a pánové, prosím přivítejte na Bombách živě v Praze Radka Dudu. Dobrý večer všem. Radek, jenom co přijde, už mi dá loket. Dadeš, že jsi malej, ty jo. Díš, že jsi dorazil. Nezmlátil jsi někoho na přechodu po cestě, prosím tě. Kluci, já děkuju za pozvání. Sleduju vás po vočku a máte můj obrovský respekt. Kubo, abych ti mohl odpovědět na tvoji otázku, radši jsem jel krtkem, jo. Pod zemí se cítím bezpečně. Dali, ty ve první řadě řekni mi, tobě je 43? 43, no. Ty krát, to se ti furt sehrá ten hokej? Kluci, je to hrozně těžký. Vlastně my jsme měli nějaký projekt v Benátkách, který si myslím, že byl skvělej. Co jsem viděl po světě, touláním, tak jsem ještě ho víc a víc ocenil, co Bílí tygři Liberec vlastně vyprodukovali. Bohužel to skončilo. A musím říct, že neskuteční lidi to vedli a mají obrovský respekt, jaký jsou to srdcaři, jaký jsou to hlavně lidi po charakteru. Takže jsem jim nějakým způsobem chtěl pomoct. Druhá otázka byla, proč jsem začal zase hrát, že něco ty kluky učím, něco je snažím se naučit. A chtěl jsem si to vyzkoušet sám na sobě, jestli to funguje na mě, i když netrénuju. A ty vole, ono to začalo fungovat. No? Až moc. Takže proto se moje kariéra, dá se říct, svým způsobem trošku prodloužila. A já děkuju ať už Benátkám,
tak potom v Setínu, že jo, prostě v Setínu udělal mistake, že mě nedal vlastně na, nezapsali mě na... Počkej, to řekni, co se stalo, prosím tě. Ty jsi, aby v posledním přestupu bylo známený tu přestup do Setína, ty jsi tam druhý den jel a pak si zjistil, že se něco stalo. No, zase, vždycky, když se někde nachomejtnu nebo něco, tak se stane něco nečekaného a tenkrát v tom měl prsty Jirka Hudler vlastně... Jiří mě prostě doporučil do Vsetína, že potřebuji na playoff prostě nějakého lídra prostě pro ty mladý kluky. Takže já jsem říkal, Georgi, hele, beru to, mám k tobě nějakou vůči tobě takový deficit, co si pro mě udělal v životě, tak já to beru. A nechtělo se mi končit, protože jsme viděli, že v Benátkách prostě budeme padat a nevede to k něčemu dobrýmu. Takže jsem tam přestoupil, tohle to všechno beru za to, zatrénovali jsme, že jo, připravuješ se na zápas. Na dnevou najednou přišel Dan Tabara a říká, ty vole, něco se stalo. Říkám, ty vole, co jsem probal, ty vole. Nevím o tom. Zase já, ty vole. Tak Dane, pojď. Jsem připravený. On říká, hele, já jsem tě nezapsal na listinu hráčů, prostě na soupisku, a ty vlastně jsi náš hráč, ale nemůžeš za nás hrát. Já říkám, Dane, no a co jako? No, tak seš náš hráč a vole, budeš tady na ozdobu. A říkám, ty vole, tak to jsem ještě v životě nezažil. Jo. Tak říkám, ty vole, tak co s tím, že jo? No tak telefonáty, že jo, tady s podsvětím hokejovým a líčilo se to, že jo, nějaký prostě kličky tohletoho bez, tak prostě já říkám, hele, Dane, jestli uděláš chybu, tak si za ním prostě musíš zaplatit. Tak to v životě je. No, takže samozřejmě v Setínu to nepovolili, že jo, můj nějaký transfer, abych mohl za Vsetín hrát. Načež Bobo Stantien prostě zavolal Brankovi Radějovičovi do Trenčína, jo, a prostě slovo dalo slovo. Já jsem se přijel podívat za Brankem na zápas Trenčín-Slovan a slovo dalo slovo a říkám, hele, Branko, jestli chceš dětka nějakýho, rozumíš, tak vypelichanýho, tak já ti pomůžu. No a co příští sezona? Vyběhneš někde ještě? Už ne. Ne? Ale zodpovězený to bylo jasně, prostě i v těchto těch letech, kterých se nacházíš, tak prostě musíš trénovat, jo? Musíš mít dobrý trénink, což jsem pochopil, a pro mě větší zážitek v hokeji je pomáhat mladým klukům k tomu, aby se jim plnili sny, aby nestráceli čas, kdy já ho ztrácel, a oni si splnili ty sny, který si chtějí splnit. Takže to mi dává největší smysl jako toho mýho hokejového života. Takže tvoje jakoby následující kroky, když budeš konkrétnější, trochu kam povedou? Já jsem prostě skončil po 3 letech a děkuju Bílým tygrům Liberec za ten development, který mi dali jako trenérovi. Zkusit si poznat se, co prostě chci dokázat, nechci dokázat, kudy chci jít, jakou cestou chci jít. Poznal jsem perfektní lidi, za ty 3 roky prostě největší kredit, který jsem dostal, a pochopil jsem, co v životě chci dělat. Děkuju Johnnyu Ludvíkovi, že mi ukázal prostě na individuální bázi pracovat s hráčema, a pochopil jsem to po vlastně týhletý sezóně, kudy chci jít, že chci pracovat s hráčema, který chtějí, který přemýšlejí o tom, jak prostě zbourat svoji komfortní zónu a chtějí prostě dosáhnout těch nejvyšších cílí. Jo, že já říkám jenom sky je prostě limit v jejich prostě developmentu. A nechci prostě dopadnout tak, jako že prostě seš v Liberci a furt přemlouváš ty kluky, hele, pojď trénovat, ty vole, pojď, ty vole, musíš trénovat, ty vole, víš, ono zadarmo, to nic nejde, jo. Takže si připadáš jako profesionální přemluvač, přitom chceš prostě s hráčema pracovat. A já říkám, že spousta hráčů, který prostě teď, ať už v Liberci jsou a hrajou fáčku, tak prostě ty kluci přemýšleli o tom, jak si vzít ten produkt Benátky na Deezeru. Takže ty seš takového individuálního kouče, že budeš s tím hráčem dlouhodobě pracovat třeba. A během sezóny na to není moc prostor, ne? Tam, když se hraje pořád tréninky organizované jako od klubu. Právě, že to trošku klame v tom, že prostě já se chci vydat na dráhu prostě individuálního coachingu, kdy prostě s těma klukama vlastně dá se říct, rozebíráš ty zápasy, trénuješ je, rozebíráš zápasy, co jim nejde, co jim jde, pracovat na to, vzít si ledy, jo, osvěžit jim tu paměť a prostě začínat s něma, aby oni nestráceli ten čas. Což jsem pochopil na tom, že prostě 2 roky tady pracuji s Filipem Chytilem, co hraje za New York Rangers, a ten mi otevřel co nejvíc oči. Že jo? Já říkám, Fíla, a Korn ještě v tomhletom roce
kdy já jsem se vlastně na podzim za ním vypravil a říkám: Fíla, jestli tě trénuji už druhý rok, já chci vidět prostě, jak hraješ. Já chci tě vidět v live compares, tady ty prostě top hráči NHL, a zrovna to vyšlo na západní pobřeží, kdy měli trip prostě Seattle, Vancouver, Edmonton, Calgary, a mě nejvíc zajímalo, v čem je rozdíl mezi McDavidem a Filipem Chytilem. A v čem? McJesus je docela rychlý, ty vole. Jakeu, je to jednoduchý. McDavid je prostě nadčasový. Jeho hra bez puku, jeho pohyb na hřišti, jeho rentgenování, jeho skenování, prostě čtení hry, hokejový myšlení je prostě na top level. Jo, v tom on je geniální a prostě jakýkoliv on move on udělá, tak prostě má dva tahy dopředu před normálníma hráčema. Takže to se mi jenom potvrdilo nad tím, na čem chceš prostě pracovat, jo. Prostě by mít neskutečný bruslář a pořád mít pohyb. Prostě, co třeba českýmu hokeji nejvíc chybí, je hra bez puku. Všichni si myslí, že se hraje furt... Já hrál jenom bez puku. Já ho nepotřeboval. Ty jsi nepochopil, že hra je bez puku, ale vlastně ten puk vlastně potřebuješ, že jo? Že si potřebuješ na něj najet. A v tom je, Ríšo... Doplň to. Je pravda, že Jakub si celý život přeje, aby McDavida viděl někde na zimáku naživo nebo přímo od ledu, a ty jsi vlastně člověk, který se tím může chlubit. No. Ale přijde mi ještě jedna taková zajímavá věc, že ty vlastně chceš z těch hráčů vychovat rváče. Ty sám říkáš, že musí mít to srdce bojovníka, že z nich chceš udělat nějakou tlupu bojovníků. A že si ceníš takových hráčů, jako Fenhal jsou třeba Wilson, Kačuk. Kačák, Bergeron, no, Marchand, že to jsou takový ty sráči, který zároveň ale umějí hrát hokej. Ale tohle McDavid není. No, v mých očích přesně tohleto, co mu chybí, být jako ten top player, jo. On je jako samozřejmě na tom rankingu fantastický, že jo, máme ho všichni rádi, sledujeme ho, ale prostě za mě mu chybí tohleto, až on se dokáže a sežene ty koule a porvat se s někým a za někoho, tak si myslím, že vzroste ještě jeho větší kredit, jo. V tom si myslím, že v tom je třeba Sidney Crosby, Ovečkin, prostě ty to pochopili, že jo. Že to není jenom o sobectví já, ale potom tomu být dobrý ten linemate a teammate pro ty svý spoluhráče a pro tu organizaci, vyhrát ty trofeje. A ty prostě musíš vidět, že Sid prostě vezme a prostě klidně se porve. A v tomhle tom já si říkám, že prostě ten kredit obrovský těch hráčů, že prostě oni mají srdce těch válečníků a bojovníků, který prostě potřebuješ. Protože vem si, že McDavid, když ti neudělá, já nevím, 1+1, 2+1, tak čemu ti je? Je ti prostě na hovno. A když ti prostě nejde hokej, tak ty prostě musíš vytáhnout ty další karty, kterýma tomu týmu musíš dát prostě tu inspiraci a prostě tu, ten scénář, jak dosáhnout na tu vítěznou metu. No hele, Radku, Chomutov 2019. Divočina. Ne, trošku něco jiného. Já si pamatuju, že vy jste měli skvělou laserovou show vždycky při nástupu hráčů, bohužel i rozhodčích. Takový stroboskop, na který si ale rozhodčí stěžovali, protože to není úplně moc příjemný, a ředitel extraligy Řezníček to tehdy zakázal. A ty si vystoupil s takovým videem: tak nám zrušili stroboskop. A mi to přišlo jako hrozně dobrý. A říkal jsem si, jestli ty bys ses neměl dát na kariéru youtubera. Nepřemýšlel se nad tím. Když rozhodně ne. Instagram šolícháš, ale začínáš šolíchat. Šolíchám lehce. Jo? Táhám za nitky, ale kamaráde, moje dcera je mnohem lepší než já, jo, a mý kamarádi. Takže v tomhle tom, hele, já jsem odkojenej na vajíčkách a vlkovi a chobotničkách. To je prostě pro mě rozumí svět. Nikdy jsem neměl prostě počítač, takže v tomhle tom já hrozně strádám, ale snažím se jít s dobou, jo, občas. Když tě sleduju, vás, kluci, tak musím na tom zapracovat. Tak my máme Aničku, že? Anička by ti pomohla tady s tím. Já si sídám odpoledne, zítra. No, takže to bylo všechno, jo. Víc ke stroboskopu nám neřekneš. Ale za mě Chomutov je prostě hrozná, za prvý srdcovka, za druhý, než stroboskop jsme tam řešili prostě problémy. Tatarák. Tatarák, samozřejmě, aby kluci měli co jíst.
Takže to byla taká smutná tečka nad tím, jak prostě Piráti Chomutov fungovali, prezentovali se a jak celá ta organizace skončila. Nebudem to říkat. Snažit se dostat nahoru, vyškrábat z těch. Jsme se na ně rychtovali, ale s Třemošnou, ty vole, Feru nebyl schopný na gól, takže jsme nehráli. Filip Michal hraje za Třemošnou, až nejlepší střelec, ty vole, zklamal. Naprosto. Nevadí, příští rok je taky. No, ale v té roli skills coache pokračuješ dál, že jo? Ano, pokračuju, samozřejmě, hele, ty hráči, který vlastně kolem mě nějak fungujou, tak samozřejmě ty skills mají lepší třeba než já, nebo tohle. Já je chci prostě, ne, že bych byl jako skills coach, ale spíš jim ten hokej zefektivnit, zjednodušit, ukázat jim věci, které fungujou i po 40 a přesvědčit je o tom, aby měli hlavně pracovní morálku, aby si šli za svým cílem, a dokázali to, co prostě po čem touží a obětovali tomu. Dokázali si prostě říct ne. Je pátek, že jo, chceš jít ven, řekneš ne, půjdu pracovat. Těžký. Těžký, hrozně těžký. Jo, je pondělí večer a prostě... Vždycky to bylo ní fraze. Těžký, těžký. Pár SMS, jak ti pípne, těžký říct ne. Je pondělí večer, prostě půjdu na ty bomby. Jasný. Jo, odřeknu si dobrý pivo. Tak, no a co pivo, Ríšo? Ale vem si, že takový ženský pohlaví, rozumíš, teď chemie, rozumíš, tohle to seš v pubertě, teď to s tebou řeje, že jo, potřebuješ se vypráznit. A bohužel, rozumíš? Prosím, nejsme zase u záchodu. Nejseš. I na záchodě se žijou věci, že jo? Ale... Nepovíde, hele, já tady mám manželku dneska. Ne, ona to bez tak ví. Radku, další z tvých skvělých hlášek je to, že samozřejmě nejlepší hráči jsou ty, kteří nestrácejí čas. Jo, protože čas prostě plyne rychle a najednou ty kluci zjistí, že jim ujel vlak. A kolik... No. Ríšo, a jsou v práci. Já jsem taky v práci od rána do večera, pořád ty brachy nemá. No to je jedno. Hele, a pro tebe je důležitá ta motivace. Kolik kluků tady, když říká, že Kanada je takzvaně přeskylená, kolik kluků tady v českém prostředí opravdu chce a má tu motivaci na sobě makat? Kterou tam opravdu vidíš, že ty kluci nestrácejí čas? Hele, je to jednoduchý. Samozřejmě, aby jsme tady divákům trošku ten obzor rozšířili, já vždycky říkám, ten člověk, který si za to zaplatí, tak ti vždycky ten výkon dá. Jo, my Češi jsme v tom specifický, že když máme něco zadarmo, tak tím kaňháme. Jo, a když prostě si za to zaplatíš, tak ten výkon dáš svým způsobem rychlejc, dáš ho jistěji, než když máš něco zadarmo. Takhle to prostě, takhle je moje zkušenost prostě z Tigru, kdy prostě jsi tam byl pro ty kluky a vem si, když jsme začali dělat věci, tak vidíš teďkon ty kluci, který hrajou fáčku. Zmíním třeba hráče, na kterýho mám obrovský, vážím si ho hrozně, myslím si, je tady a má obrovský můj respekt a kredit, že ten kluk prostě nepodlehl té situaci, kdy ho každý odsuzoval nebo mu nevěřil a on šel svojí cestou, dokázali jsme ho přesvědčit o tom, že ta cesta je správná, propojit ty správný lidi k němu, aby ho dokázali posunout v jeho kariéře. Adam Klapka a měl pracovní morálku takovou. Ano, pojďte. Ano, to Adam, ukaž se nám, prosím tě. Takže to je... To jsou byl prostě dost velký teda, zbytečně podle to mě. To jsou prostě scénáře a prostě ty stories, který ty mladí kluci, jako tady Bombik Tyči, tady ten klučina, prostě chce slyšet, že jo, prostě chce prostě mít motivaci, čeho chce v životě dosáhnout a jaká cesta k tomu vede, protože spousta těch cest je podobných, jo, ať už třeba Michal Kempný, jo, vzpomeneme, nebo já nevím, Zohorna, nebo pro jakýhokoliv hráče, vem si teďkon třeba, ano, Honza Ruta, jo, Kelman teďkon, jo, prostě to, jako všechno je possible, prostě, jo, Kelman, vem si Kelman, kdo věděl Kelmana prostě v Mladý Boleslavi, jo. Jak se řekne Miloš, jméno Miloš anglicky? Milo Kelman. Vem si, kdo o něm věděl, že jo, jako dobře, vy přijde talentovaný kluk ze Slovenska sem, že jo, který, já nevím, počkej, kde on hrál, nech mi vzpomenout. Tybe, oni prohráli v play-off. Já to mám, já už to mám.
pojď mi, já tam těch pár otřesů mozku mám, ty jich máš míň. Ve zvoleně, rozumíš, dal přes 20 gólů, rozumíš, přijde do České extraligy a najednou, rozumíš, tady spousta hráčů nebo spousta manažerů kaňhá před takovýmhle, ale mladá Boleslav věděla, že jo? Řek někdo, dá 4? Dej mi ten mikrofon, sakra, nebo ne? Ne. Se neslyším. Takže třeba vidíš, to je další příklad toho, že prostě ten kluk udělá za rok prostě a podepíše do NHL. Jo. To si myslím, že cesta všech manažerů v extralize, najít ty hráče, vytipovat ty hráče, který mají tenhle ten potential, aby se zviditelnil, aby ty hráči chtěli k tobě chodit. Je důležitý nemít klapku. Právě, že Ríšo, mít ho. Rozumí. Ale nesmíš mít ty zábrany, nesmíš tam mít tu klapku. Musíš ji pustit. Ano, to je pravda. Otevřít ty stavidla. Ale jedna věc je vidět, co ten hráč dokáže. Koukat do budoucnosti, rozumíš? Protože scouting není o momentálním pozici toho hráče, ale o budoucnosti toho hráče a co dokážeš z něho vytvořit. Vidět za dva rohy. I za tři. To je dobrý. Znáte... Čili si to dáváte, to je radost, ty krabe. Znáte... Jake, ale ty jsi v opozici, rozumíš? Pojď do nás. Když se mě řekne Jake, tak si vybavím Voráčka. Jake Voráček. A to bychom byli na baru vzadu. A ten taky góly nedává, ale zase dává asistence. No, je impotentní, rozumíš? Už má 3 děti nebo kolik a už nechce skoro. No, ale asistence jsou taky pro dobrý kluky. Dobrý, 800 bodů není málo. Není málo. Není respekt to. Má určitě. Jo, dobrý. Znáte teda, samozřejmě kromě Ondry Zamazala, co znamená pojem dudovka? To je, přátelé... Na přechodu. Ty o tom víš určitě, ne? Ty to moc dobře znáš. Já jsem tohleto... Počkej, vlastně... to vysvětlíme, ne? Asi. Vysvětli, Ríšo, máš slovo. To je normálně kamera, která vznikla tady díky Radkovi Dudovi. Protože to je, vy vidíte přenos, že jo, nějaký celkový obraz, pak jsou nějaký kamery, které zabírají detaily, já nevím, teďkom to Outučko má samý vymoženosti, jo, Inside D Areal Cam, nebo já nevím, Outu TV Helmet Cam, to je všechno, ve fotbale tam má ty drony, jo, na těch lanech to tam jezdí, takovýhle věci, nebo lítá, já už ani nevím. A pak vznikla kamera, která sleduje vyloženě jako celý střídání jednoho jediného hráče. On třeba jezdí, jako nic nedělá, nebo něco dělá, do někoho naráží, je jako bez puku a tak. A protože to začalo u Radka Dudy, který byl tak zajímavý, celý svý střídání, že ho musela sledovat jedna speciální kamera, tak se tomu začalo říkat Dudovka. A teď se používá i jako na jiný hráče, než na Dudy. Než na Dudy? Na Dudy. Ty jsi zůstal ty ve první části našeho pořadu dneska. To je dobrý, všechno prostě mi řík Dudu. Ríšo, počkej po desátý. Na Dudy. To už tady nebudu asi. Ne, hele, já jsem tohleto vlastně tady tu informaci dostal od kluků z ČTčka, kdy prostě, Kubo, sorry, ty děláš produktu, nebuď nasranej, ale kluci z ČT mi prostě řekli, že nějaká kamera takováhle existuje, Dudovka, prostě hledá vlastně ty takový ty skrytý fauly nebo prostě skrytý scény, co absolutně normální kamera nezachytí, a takže ji podle mě pojmenovali, což... Roberte, ty jsi neskutečnej. A já doufám, že najdeme v budoucnosti nějakého hráče, který prostě bude tak wild a ještě větší, bude mít gůle než já a prostě bude nás tady zvedat ze sedaček, jo? A my budeme samozřejmě fandit. Já si myslím, že pořád ten hokej je prostě takový měkčí a měkčí. No. Jak pomenuli tu kameru v šatně Liberce u stropu? To vy neznáte ten příběh. No. Svijanka. Stará hla. Znáte ten příběh nebo ne? Tak pojď, Adli, to je to tvoje. Ale zkrátím to. Tenkrát já vlastně z Plzně jsem přestoupil do Slávie. Hráli jsme zápas ve Svijanské aréně, kdy ještě Home Credit nebyl. Tenkrát myslím, že jsme vyhráli 5-2 nebo něco takového. Já dal nějaký gól. Tam byl incident s Čakim vlastně na útočném pásmu, kdy na mě skočil, já jsem si tam nechal dát do držky a Olin Brada mi dal vlastně 5 a do konce a já říkám, Oline, ty vole, za co mi dáváš 5 do konce? Já si tady nechám dát do držky, ty vole, ty mi dáš 5 do konce? Takže samozřejmě jsem byl kyselý, nasraný, šli jsme do kabiny a bohužel ty kabiny byly vedle sebe, mě nic jiného nenapadlo, než prostě jít do té kabiny, že jo, si to s Čakim vyříkat. Takže...
jsem si to tam naštrádoval a říkám, Čaky, ty vole, nebo tenkrát to nebyl Čaky, že jo, ale tenkrát to byl ty čuráku. Pardon. A tak říkám, ty vole, ty mi chceš dát ráno, ty vole, já ti taky umím jednu říznout, ty vole, bez toho, že jo, když to nebudeš čekat. Šup, už jí tam měl, že jo, říkám, tak pojď. No ne, no to je hokej. Já říkám, co je ty hokej, že jo? Tak teď ulítali, že jo, ty kosoštverce a nevím všechno a říkám, dobrý. No, takže rvát se nechtěl, tak jsem odešel do kabiny, teď jsem si tam sedl a teď tam přišel Zdeněk Šašek a říkám, ty vole, to bude pruser. A říkám, Zdenku, proč? A ty jsi byl v cizí kabině, ty vole. A říkám, ty vole, to bude, ty vole. Tak víš co? Já se mu budu omluvit. O, to je dobrý, ty vole, tak ty jsi mu tam nakouřil a pojď se mu umluvit, jo. Říkám, tak jo, tak jsem tam zase našlapal, viď, naspátek a teď tam přijdu a říkám, hele, Čaky, promiň, ty vole, jako víš, to je hokej, ty vole, taky. A ono, dobrý, vole, tohleto, že jo, takže jsme to nějak ututlali. No teď odcházím, ty vole, a vidím Zdenka Šaška, ty vole, jak jde ve dveřím a oni u dveří hokejky, ne? A Zdenek si to takhle objímal, ne, a že si je vezme. Říká, Zdenku, nech to tady, ty vole, nekrať, ty vole, ještě nás, vole, někdo uvidí, ty vole. Tak jo, vole. Šup, tak šel se mnou, ne, jak jsme se v klidu, jsme to prostě ukočírovali, já jsem se vyslík, že jo, vyhráli jsme, šup, tohleto do autobusu slavistickýho, teď Šofa nám dával vždycky párky, takže jsme si dali párečky, tohleto, teď přilítl nějaký reportér, říká, ty vole, byste byl v jejich kabině, a říkám. A hovno, vole. Já tam měl vídeňský párky, ne? S Hořticí a s Kremskou a říkám, ty vole, neruš, ty vole. Růža nám dal druhý den volno, takže jsme jeli, že jo, domů a pamatuju si, já jel na Klínovec, lyžoval jsem si, že jo, tohleto, přijel jsem k našim domů do Chodova a ty najednou začali všichni volat, ne? A já říkám, ty vole, co furt volají, ty vole, co to je za průser zas, ty vole. No a tak já jsem si z ní začal dělat prdel, říkám, to víš, že jo, Mario Lemiu tam byl, ty vole, tohle to ne. Takže jsem si usl a druhý den začalo to správný peklo a najednou začal Robert Záruba zavolal a říká, seš na kameře. Jak na kameře? No ty vole, oni tam vykradli kabinu, ty vole, před týdnem, ty vole, dali tam kamery, vole, ty tam seš, vole. A já říkám, Roberte, vole, jdi do prdele, vole. Takže jsem říkal, jako, to kecáš, ty vole. Takže jsem to nechal bejt, ne, a teď koukáme na zprávy, ne, s rodičema a sedíme v gauči a teď přišlo to nejhorší, Ríšo. Já nevím, kolik ti bylo, ale... V jakém roce? No, 2-2. 2-2. 2-3 jsme podle mě dělali titul a 2-2 to bylo. Podzim. 20-23, ne? Richard, už je 23 a 10 let, ty vole. No a teď tam sedíme v tom gauči a říkám, ty vole, říkám, tati, ty vole, teď zprávy, ne, a teď reportáž z toho zápasu a ty vole, teď tam vidím se, jak tam šlapu, že jo, teď ty záběry, říkám, ty vole, to jsem já. Jo, to jsi ty. Tak koukám, že jo, a říkám, ty vole, co teď? Všechno zapřeš. Všechno se dá. Můj táta ten tomu dal korunu. Jo. Všechno zapřeš. Máma tu omlývali, rozumíš? To normálně na balkon. Rozumíš, ta jogu normálně už cvičila, normálně lotusový klen. A táta, to zapřeš. Všechno se dá. To je vymyšlený. Já říkám, ty vole, tati, to není vymyšlený, ty vole. Ty vole, s 81, to jsem asi já, ty vole. Takže průser navídaný jako hrozně, teď samozřejmě já jsem nespal a byl jsem jako, přiznám se, byl jsem nervózní a byl jsem nesvůj. Říkám, ty vole, co z tohohle to bude? No a teď mě čekala ta největší zkouška té odvahy, přijet vůbec na Slávy a jít za Růžou, jo? Růža, ty vole, to byl démon, jo? Tak jsem přijel, viď, a dejchal jsem, že jo, teď jsem seděl v tom autě a říkám, ty vole, teď, pojď, ne. Ještě počkej, dobrá písnička, dobrý, počkej, dejchej, jo, po téhle písničce tam jdu, ty vole, ne, to nedáš, otevři si okýnko,
teď samozřejmě přijížděli ty spoluhráči. Dudu, ty čuráku, co jsi udělal? Ty vole, červený, vole, spocený, že jo? Říkám, ty krásu, já se tam bojím jít, ty vole, do toho kamrlíku. Protože ve starým vlastně v Edenu si šel vlastně do kabiny Ačka a šel si kolem kabiny vlastně trenérů a potom si šel teprve do hráčské kabiny. Jo. A to bylo štěstí, když tě nikdo neviděl, že jo? Takže teď jsem tam prošel a panáčku, pojď sem. Tak co, radičku, co víkend? Ty, tvoj, co jsi proved, vole? A už jsem tam byl na koberci, že jo? Takže Růža mi dal samozřejmě čočku, ale musím říct, že se zachoval jako fantasticky v tom, že zůstal při mně a jako dal mi obrovský kredit. Myslím si, že v té době i dneska mě měl hrozně rád, protože jsem mu to dělal pestrý v životě, že prostě... Proto má mladou ženu, že jo, a proto vypadá tak dobře. A vlastně... On nebo ta žena? Oba. Tak jsem mu to dělal pestrý, že se mnou nenudil. No a takže jsem to nějak jako strávil, že jo, samozřejmě nějak mě musel potrestat, takže mi strhl peníze. Načež mi řekl jako obrovský gesto, říká, Radku, jestli vyhrajeme playoff nebo první kolo, já ti ty peníze vrátím. To víš, to byla pro mě jako pro Čecha motivace jako krála. Říkám, ty vole, viděl jsem světlo na konci tunelu. A, no ale, pánové, to vy nevíte. Já vám musím říct to B. Tady ta story A má ještě Bčko. Takže vlastně on mi dal pokutu, dostal jsem nějaký 2 zápasy stop, zakázali mi hrát švédský hry tenkrát v nároďáku a byl jsem suspendovaný. A já jsem říkal, ty, já musím začít trénovat, protože já chci prostě víc, já prostě budu trénovat navíc, tak jsem odjel domů, trénoval jsem, byl nároďák, že jo, my měli na Slávě volno, teď mi volal kamarád, že jo, můj z Matony, Karlovy Vary, říká, ty vole, Dudu, nechceš si za nás zahrát? Říkám, ty vole, jasný, jdu, ty vole, do Mariánek, ty vole. Šup, tak já jsem si šel zahrát jako takovou tu beer league, jo, takovou tu okrskářskou. No a že jsme hráli, já nevím, proti komu, Trstenicím tenkrát. Trstenice, šup, hráli jsme, šup, tohle pár spoluhráčů, co se mnou chodil do třídy, jo, tohle, rozhodčí, že jo, můj kámo říká, hele, nemáš legistračku, dobrý, nauč se tady tu legistračku, rozumíš, tak já jakýho, vole, Dana Opražila, ty vole, ročník, vole, tohle, naučil jsem, dobrý, super, měli jsme to. No a byl tam nějaký novinář z nějakého místního deníku. A já tenkrát dal asi 11 gólů nebo něco nahrával, si jaký nesmysl. Vyhráli jsme asi 23 nebo něco tohleto. A on to dal do novin. Že Duda si odskočil ze Slávie a zesměšnil Trstenice a já nevím co. Ty vole, já nevím, Ota Černý mi začal volat, ne? A říká, ty vole, já tě mám, vole, já tě mám zase nahranýho, ty vole. A říkám, jak nahranýho, odkaď, ty vole? No z Mariánek, jak jsi hrál v Mariánkách, ty vole. A říkám, hovno, vole, máš nahraný, vole. Tenkrát Aleš Krátoška byl vedle mě, my jsme byli na Smíchově, říkám, vole, Kraťas, vole, vem si ho, ty vole, řekni mu něco, vole. Tak on si ho vzal a říkám mu, jdi do prdele, vole. No a tak jsem si myslel, že to jako, že ta show je jako konec, jo. Přátelé, to je pravda, jo, jako nevymýšlím si, jo. Já přišel na Slávii a takže... Teď kluci byli na švédských hrách, že jo, tohleto mi ze Slávy začali trénovat, já jsem přišel do toho, do kamrlí, nebo takhle zase jdu do kabiny a Růža zase, Radečku, pojď sem. Tak já zase přišel k Růžovi, ne, a on říká, tak co? A já, co, máme trénink? Kurva, co jsi zase udělal? A říkám, já nevím, vole. Ty vole, jsi vole někde hrál, ty vole, bez toho. A říkám, Vláďo, ty vole, v klidu to popřu. Kurva, hlavně nelži, vole. Říkám, ty vole. Tak co s tím, jo? Tak zasedla správní rada a musím poděkovat Jindrovi Barákovi tenkrát. Hrozně mi pomohl v tomhle tom, že prostě Chobotnice, Chapadla, Dlouhý a vysekal mě z tohohle zase problému, jo. Takže a co ti hrozilo za problém, jako? Že jsem hrál soutěž registrovanou bez legistračky, že jo? Takže vlastně na cizí legistračku já hrál vlastně soutěž registrovanou a prostě jsem si zahrál, že jo, jenom abych... A dal si 11 gólů, aby se na tom nesplynul. 11 gólů a nějaký prostě to a prostě jsem si tak zahrál, no. Takže vždycky já jsem už ze školy prostě
měl takový hrozný průser, že jsem neuměl jít jako s davem a vždycky jsem někam vybočoval. Ten příběh je smyšlený podle mě už jenom kvůli tomu, že Ota Černý byl přece schopný říct jenom proč, ne? To dokázal. To nějak ale rozvinul hodně tu svoji myšlenku. Ale Ríšo, my měli vždycky, jak říkám hráčům, kluci, musíte mít ty karty v ruce, aby když vám nejde hokej, musíte položit další kartu. Takže když tě někdo načapá, musíš mít další kartu k toho, abys ho dobil. To je dobrá strategie. Budu si to pamatovat. Skvělá. To tě naučí ulice. Oto Černý každýho zdravil, ty čuráku na zdar. A to už si povídal u nás, ne? Mám pocit. O, Ondro, díky. Výborný. No, Dadli, další věc. My jsme teda se spolu potkali v Plzni, mě bylo 17, jsi opět starší, to bylo nějaký 22. Já jsem začal rád záčko. Ty jsi taky vlastně jako začínal, že? Ty jsi začal na Spartě tu sezonu a pak jsi měli do Plzně, že jo? Přesně. Tam si začal dávat goly, furt se spral, že jo? Tenkrát jsi zmaloval Kamala Brabence, pamatáš se na to? Pamatuju, no, to nám hitoval toho našeho neskutečného a největšího ikonu Ivana Vlčka. A já si pamatuju, my jsme tě úplně zmilovali. Já jsem si zbožňoval, to bylo blbý. Fakt jsme tě úplně milovali, protože my jsme, že nám bylo těch 17, že jsme hráli za juniory a ty jsi se chodil dívat na ty juniory. Bral jsi sebou toho svého Yorkshira malinký, jo? A byl jsi takový... Přerostlý, jo. On nebyl malej, ale on měl asi 7 kilo nebo 11 kilo. Tyjo. A ty jsi byl došatný na tréninky a tak? Ne, on tam na tebe čekal? Já jsem ho miloval, protože víš co, celý život mi rodiče zakazovali psa. A já byl normálně frustrovaný. A poprvé v Kanadě mi prostě v rodině dali psa a ten pes poslouchal jenom mě. A je vůbec. A já jsem se v tom zlídl. Že tenkrát ta přítelkyně, která měla tohle psa, tak já jsem si ho osvojil a prostě bral jsem ho jako svýho bráchu. A pak jsem chtěl si naučit bruslit. A pak jsi se rozdečel a nechal si to, jo? Ne, musel jsem ho vrátit. No každopádně, já musím teda říct zpětně, že jsi se k nám mladým hráčům choval moc hezky. Nevím, jestli to bylo tím, že starý tě nemohli vystát a nebavili se s tebou, tak si neměl s kým jiným se bavit. Měli tě v zubech lehce tenkrát, viď? Ale občas pár lidem jsem vždycky ležel v žaludku, ale já měl deníček Radky Dudy, který prostě si psal lidi, kteří mě prostě srali, nebo kteří mi dělali všechno zlý, tak jsem si jenom psal, co mi kdo kdy udělal, jak a až budeme hrát proti němu. To jsou zase ty karty v ruce, to je zase to B. A já už pak jenom platil zpátky. Víš jo, já už jenom vyplácel. Payback. Přesně tak. No a ty jsi měl konflikt s jedním trenérem, kterého jsme tady párkrát zmínili už na našem podcastu. Jo, jméno jednou nebo dvakrát jeho jméno zaznělo. Který, no. Pojď. Těch trenérů tam bylo víc. OK. No, je to, to je playoff, to je, jo, 2002 série proti Vítkovicím, Vítkovice trénoval Alois Adamčík a ty jsi se do něj pustil. Tam to byl vyhrocen se Zápotočným, ne? A vy jste se Zápotočným zdali ze Sparty, ne? Z mládeže, nebo ne? Přátelé, my měli s Danem, jsme měli neskuteční zážitky, jo, protože my jsme vlastně, já jsem svůj nějaký mládež jsem si vršel v Baníku Sokolov a potom jsem přišel do Sparty Praha a právě tam jsme se s Danem poznali a bydleli jsme na jednom vlastně na jednom pokoji, nebo na jednom pokoji, jedny dveře, dva pokoje a spoustu zážitků, jako neskutečných. To byly story normálně úplně na knížku, jo. A dám třeba jednou, Dan měl narozeniny a pozval nás. Pozval nás na večeři, že jo, kluci, pojďte, tyjo, dáme si večeři, ale mám narozeniny, tohleto, my sedli v hospodě, šup, tyjo, tady v Praze, že jo, šup, jíme, tohleto, bomba, tyjo. Říkám, tyjo, Dane, tyjo, ty nás hostíš, tyjo, skvělý, tyjo, takhle si připadáme fakt skvělý, ne, teď on, koukáme z okna, on stál venku, ne, a říkáme, tyjo, co tam dělá, tyjo. Tak jsme šli za ním, ne, a říkám, co je, tak pojďte, ne, jedem, dole. A co, žijde, ty vole, tak jdi zaplatit. Ty vole, nemáme peníze, ty vole, musíme zdrhat, vole. Takže takhle, takovýhle jako story, ty neposlouchej, ale prostě doba byla zlá a prostě těch peněz nebylo a my jsme se o sebe museli umět postarat, jo. Takže Dan nám tenkrát ukazoval cestu, kudy vede a než nám na Spartě, než to poznali, že jsme prostě hubený a potřebujeme trošku víc peněz, aby nám přidali.
Ale zpátky k tomu, prostě s Danem jsme zažili spoustu skvělých věcí a tady vlastně Dan šel potom do Vítkovic a Lojza ho trénoval a Lojza byl prostě specifický tím, že prostě měl takový, řekněme to otevřeně, takový ty praktiky hráče s něma komunikovat, že jo, nabízet jim různý protislužby, barterový obchod a tedy a tedy. Ale s hráčema rozdílného ústa, do opačného ústa. No samozřejmě. A to mě hrozně sralo, jo. Prostě já jsem v tomhletom prostě neviděl žádnou sportovní cestu a tenkrát to bylo tak emotivní ten zápas. Myslím, že to byl druhý v Plzni, když jsme srovnali na 1-1. A samozřejmě moje největší chyba, že jsem si zavřel dvojíčka potom do nároďáku, kdy mě ten redaktor a komentátor toho zápasu odchytl po zápase. A tak co si myslíte o Lojzovi Adamčíkovi. Lojzo, doufám, že nám odpustíš, my si teď trošku děláme prdel z tebe, ale co si o něm myslíš, tak já říkal, hele, tady ten šišlavej Polák prostě, jo, teď samozřejmě ten DAF, já nevím, těch 7000 prostě lidí řvalo, že jo, prostě plzeňský jako publikum ho nemělo rádo, nesnášeli ho, no a tím se to vlastně všechno rozvířilo a vznikl takový, jako dá se říct, čtvrtfinálový konflikt. No měl to nějakou dohru ještě, Lojze se k tomu nějak vyjadřoval? Ale nemělo to žádný konflikt, prostě on slyšel, že jo, samozřejmě obrovský ego bylo utnutý, ješitnost, že jo, tohleto samozřejmě obrovský to bylo pak v Ostravě, když jsme přijeli do Ostravy, že jo, a Ríša Farda za mnou přišel a vždycky říkal, nekoukej do hlediště. A já už zase jsem rozbrusil, nekoukej do hlediště. Tak teď mi to nedalo, že jo, když mi to párkrát zopakoval, říkám, koukám do hlediště a říkám, ty vole. Je tam bylo Duda mrdá Fardu, jo. Duda Čurák, jo. A takovýhle prostě, pardon, ale takovýhle prostě jako bordy tam byly a já jsem říkal, ty vole, tady nemůžu hrát. Říkám, tak jsem si tak v duchu sedl a říkám, ty vole, musíš jim ukázat. Jo, takže jakýkoliv kontakt s pukem, tak na tebe prostě celá Ostrava Arena prostě hučela nebo pískala. Takže to bylo těžký a dostal jsem se jako pod brutální tlak, ale říkám, hele, co tě nezabije, tak ty tě posílí a nesmíš se z toho posrat. No. A s Lojzou ses někdy o tom bavil? Nebo měl jsi nějaký interakce potom? Hele, dlouhou dobu samozřejmě on tě opomíjel a musím říct, že v té době, kdy já jsem hrál, tak byla hrozně, hrozně brutální konkurence, bylo spousta skvělých hráčů, jo, nároďák vlastně dělal ty nejlepší výsledky, který kdy dělal a myslím si, že to byla sezóna 10-11, kdy já jsem útočil na krále kanadského bodování České extraligy a tenkrát se přemýšlelo, jestli mám jít na nároďák, nemám na nároďák. S Lojzou jsme si volali všechno, vypadali jsme jako že kamarádi, ale bohužel tam jsem hned pochopil po prvním speechi Lojzy, že prostě tam je to zakořeněný. Kubo, tam, Ríšo, tam to bylo zakořeněný hrozně. Takže jsem přijel do Ostravy, tam jsme si dali i kontakt čtyři oči, a viděl jsem, ty vole, kamaráde, to nejde prorazit. No a že mi nedal nikdy čuchnout, no. Myslím si, že v té době jsem měl fazonu skvělou a musím říct, že zmíním tady Honzu Kováře, který byl geniální center pro mě, jeden z nejlepších, co jsem kdy v kariéře hrál. A prostě s Karlem jsme si hrozně rozuměli, prostě jsem si nemusel nic říkat a prostě si věděl, co ten kluk udělá, nebo tohleto. To hokejové myšlení bylo fantastické, ta chemie byla skvělá. No a byla škoda, že nás nevyužil pak v tom nároďáku. Že vy jste se jako o tom bavili, že by tě povolal, ale prostě nikdy k tomu nedošlo. Přesně, no. Okay. Ego bylo silnější. Že tě jako přitáh, aby jako ti dal naději a pak já na tak. Ne, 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 ale tam jako z té debaty jasně jsem vycítil, že prostě ty Čuráku, vole, co si myslíš, vole? Ty si mu to musí zaplatit. Jak ti to řekl, ukaž nám to. Mimochodem, když zmiňuješ Honzu Kováře, tak je asi dobrý teď říct, že on vyhrál po druhý za sebou s Cugem titul. No. A otočili z 0-3 na 4-3. Víš jo, přesně tak. Včera vyhráli 3-1 Game 7 z Curych. A musíme zmínit to, že prostě Cuk prohrával na zápasy 3-0. Jo? A otočili celou sériu na 4-3. Kovy udělal dvě přihrávky, jen tak po vočku jsem si to sledoval, samozřejmě měl jsem něco jiného na práci,
ale já švýcarskou ligu miluju, protože je to za prvý fanoušci, skvělý, atmosféra, jedna z nejlepších prostě tady v Evropě a tenhle scénář prostě jsem si nechtěl nechat ujít, jo. A z highlights si viděl jasně, že prostě ty kluci, co dokázali, mají obrovský respekt, jo. Z 3-0 otočit na 4-3, wow. A byl to souboj bráchů? Soubor bráchů, no. Chudák Jacob, no. Pojď do Sparty, rozumíš? A... Sparta vyhrává, jak to je dobrý. Čekaj, kluci, no, spartianský musí taky, ale já třeba říkám, že tu sérii semifinálu jsem typoval 4-2, jo, pro Třinec. Samozřejmě nechci to vyznít, aby Sparta, že nefandím Spartě, přeju jim, protože když jdu do O2 arény, Sparta udělala kus práce, tu arénu udělala krásnou, dobrá atmosféra, všechno, ale prostě už je to hrozně dlouho pro toho spartianskýho fanouška, který prostě čeká na ten úspěch. Jako v té O2 aréně to NHL zápas prostě. Ta hala, to je fakt jo, na jo, úrovni, je to, jo. Pro mě je to zážitek, jo. Já když tam přijdu a jdu do pozice diváka nebo do VIP, je to skvělý, jo. Je to prostě zážitek, tak jak se sluší a patří. A mně třeba přijde, že v Liberci se ta hala taky hodně povedla. Je hezká. Určitě. V Třinci se povedla, ale ve Varech z nějakého důvodu prostě to není ono. Souhlasím s tebou, že v těch Varech je to takový jako mdlý, mrtvý, jo. Nevím, čím to je. Vzal jsem si telefon sem. Ale nechci ho používat, jo, protože myslím si, že ve Varech si myslím, že tam je na čase ta změna, aby jiní lidi to dělali, ten hokej, a prostě přinesli tím vášně a prostě ty lidi víc vtáhli do toho děje, aby ten hokej brali ne jako, že tyhle, oni to škodí, ale prostě, aby, jestli mi rozumíš, abych se správně vyjádřil, že prostě jsou to srdcaři, že prostě chtějí ten úspěch. I s tím malým budgetem, co preferují, jako je třeba Plzeň, tak aby udělali hodně muziky. A já to prostě tam furt jako nevidím. No. Protože samozřejmě moje to je to srdcovka, že z toho kraje pocházím, ale nevidím to tam prostě. Protože Karlovarská hala je kopie tý Liberecký, ne? To no, mě, bez to, toho to, vlastně to půl prstence nahoře určitě, no, jo. No. Ale nevím, no, prostě vem si, když si hrál v Plechárně, to byl rachot, jo. Už jsme se o tom bavili, Kubo, já když chodil na tvýho tátu, jo, když hrál za Becherovku Karlovy Vary, v Plechárně hrát, tyvo, to byl prostě racho, to byl sen každý hokejisty, jo. To byla atmosféra par excellence, bohužel ta akustika a všechno. Akustika nějaká špatná tam, no. Přesně, akustika. Dal bych tam mikrofony, jo, i těch 10 lidí, co stojí v kotli, prostě. Hele, ale neproplel si Vencu Drábka z Boleslavy taky při podávání rukou? Nebo to si nepamatuju blbě? Blbě? Protože to byl podle mě Kudrna z Liberce. Dobře, že se to pamatuješ. Okay. Kubo, to si pamatuju, protože mi zase strhli peníze. Rozumíš? A já vždycky říkám, když děti moje děti něco provedou, tak vždycky strháváme peníze. Jo? Vždycky, kamaráde, tak pojď. Protože mám to jako v sobě tak zažitý, že vždycky cokoliv jsem provedl a musel jsem si za to zaplatit, tak jsem si to pamatoval do konce života. A myslím si, že to byla nejlepší škola, co ty manažeři i trenéři se mnou dělali, že když jsem něco posral a proved, že mi dali prostě štráf. A tak, když se o tom bavíme, samozřejmě zpětně je to sranda, jako vrátí se k tomu otevřeně, což je dobrý. Je třeba nějaký tady z těch průsledů, kterých lituješ, jakože to byla fakt chyba? Skoro všechno byla chyba, že jo. Ale na druhou stranu jsem zase vždycky říkal, ty vole, hele, nerodíme se geniální. Geniálníma se stáváme. Takže někdo si musí těch průserů dělat víc, aby to pochopil. Takže na druhou stranu zase děkuju tomu Bohu nade mnou a tomu životu, že mi dal tuto prostě životní etapu a udělal ze mě lepšího člověka, než jsem byl. Wow. To je s tebou, jsme tady mohli být doma 2,5 hodiny. Už nás tady se vyhodí tady, jo. No. Vypni mě. Hele, ne, je to dobrý. Na další otázku si musím vzít tady ty svoje zmuchlaný papíry, jo. Protože je toho hodně, ten tvůj výčet, světoběžník Duda. Já jsem na začátku jmenoval ty země, kde ty jsi hrál, jo. Nebo aspoň ses tam mihnul. Rusko, krátce Švédsko, Finsko, Švýcarsko, Německo, délka dvojka, chvíli Alpská hokejová liga v Rakousku, letos konec sezony v Trenčíně. Procestoval z toho hodně.
Normálně bych se tě zeptal, kde se ti líbilo nejvíc, ale takovýhle otázky v našem podcastu nedáváme. To by bylo moc prvoplánový. Takže, kde byly nejlepší večírky? V Praze. Ale já nikdy nebyl jako člověk, který, ať na to nevypadám, tak jsem nikdy nebyl člověk, který byl jako pařil nebo chlastal nebo prostě užíval si večírku. Jo. Chraň Bůh. Jo. Bohužel to šlo kolem mě. Měl jsem spoluhráče, který byli normálně zvířata, jo, který byl normálně zoologická, aby byla plná. A nebudu jmenovat, jo, ne, nezlov se, nebudu jmenovat, ale Ríšo, abych ti nejdřív, prostě, vem si, já jsem prostě dítě komunismu a když jsme prostě, vem si jenom, já prostě jsem žil na západě Čech a když nám otevřeli hranice a mohli jsme vyjet do Selbu, do Hofu, rozumíš, když jsem navštívil Aldi, já byl úplně v sedmém nebi, jo. Já byl úplně vyřízený. Když moje oma, ať její zem lehká, prostě ona jako Němka, mi přivezla bravíčko, kámo, bravíčko, v té době. Ty, já byl úplně odvařený. Když jsem tam viděl Samantha Fox, vykulený oči, no, je úplně vyřízený. Takže, jo, jenom ti chci nastínit to, že vlastně cestování byla prostě úplně konec. A jak prostě ten hokej ti dal to, že si mohl cestovat, rozumíš, poznávat. A já byl prostě cigán, že jsem prostě vzal sem bandáž, jo, někdo tě prostě, hele, hokejista je prostě prostitutka, jenom lepší. Dal ti, že jo, prostředky, tohleto, šel si prostě se podívat, naučil se, poznal si lidi, a, takže si to procestoval. Tak to bylo z tohohle pohledu, to bylo skvělý, s plno zážitků, plno prostě historek, plno zajímavých lidí si potkal, který prostě z toho těžíš ještě teď. Při té cestě kolem světa, tak ti jenom chci říct, že prostě tohle to si myslím, že je smysl života, že člověk by měl prostě cestovat. Cestovat, nemusíš být nějaký Einstein nebo prostě vysokoškolák, pardon, teď se nikoho nechci dotknout, ale prostě já byl kluk z ulice, který prostě toužil prostě cestovat, poznat svět a poznat lidi. Jo, že jsem měl vždycky rád, když si do jakýkoliv země si přišel, tak se přizpůsobit, naučit žít, jo, sebe realizovat se tam a poznat jejich nějakou kulturu a fungovat tam. Poklady další otázku. No, samozřejmě musíme zmínit asi jeden z těch tvých největších úspěchů. Jseš mistr světa z Petrohradu 2000. Ríšo, nejsem. Jak to, že ne? Protože to je chyba internetu. Já jsem ročník 79 a ty mě dáváš do ročníku 80. Hmm. To značí? Že to tak nebylo. Přesně tak. Já když se to uklidním, ale... protože živým publikem je to horší. Já udělal dneska chybu u Franty Kučery, tak jsem se spolíhal na internet a řekl jsem, že je trojnásobný mistr světa a on říká, no jsem jenom dvojnásobný. tak to nenahráváme, díky, čau. Každopádně měli jsme si to víc zjistit. Nevadí, ale... A setkáváš se s tím, že se tě na tohle někdo ptá, nebo to jako někdo řík, se mě že na to neptal, není? Ale... Neptal. Když to nevyráš, že neptal, já se to snažím zachránit. Jseš první, ale... ale ne, vidím to na Lid Prospekt, prostě, že jsem tam vedený, ale je to chyba, jo? Prostě já byl draftovaný z vorok mladšíma klukama, vlastně já, můj ročník je 79, já byl draftovaný s 80kama, a nevím, kdo mě tam prostě přifařil, že jsem v Petrohradu vyhrál. Nevyhrál, jo? Nemám rád, když si přivlastňuji něco, co mi nepatří. To je škoda, mohl se tady to si nechat na sobě. Mohl si běžet, ty vole, třeba byste to nevšim. Já vím, ale já se chci podívat do zrcadla. Hele, Dudley, jsi nějak v kontaktu s Vencou Benákem? Jsem? Vy jste byl velký kámoši, ne taky? Ano, byli, ale bohužel... každý se ubíráme nějakým životním tempem, někam směřujeme a dá se říct, že naše, teď, když se potkáme, tak se sotva pozdravíme. Jo. Okay. Já jsem velký fanoušek samozřejmě jeho syna Adama, který je fantastický, kterým něco vidím, možná třeba, když budu hodně mít 3D brýle, tak třeba v něm vidím novýho Martina Straku, jo, v Plzni, protože on je geniální, já ho rád sleduju, ale s Vencou se nebavíme. Já jsem to směřil spíš na toho Adama takhle, takže jsi tam došel. Perfektní, jako já fanouškům tady určitě doporučuji Adam Benák, ročník 07, což je nějakých, jestli umím počítat, 15 let, jo, vyhrál nebo top 3 U17 v dorostenecké lize, hraje pořád vejš, jeho pojetí hokeje je fantastický, jo, říkám, dlouho na českém marketu nebyl takovýhle hráč, zajímavý.
a takhle geniálně dominantní. Uvidíme, co udělá čas a samozřejmě puberta a ty nástrahy toho života. Já si myslím, že teď je na čase to z nás trošičku schodit, obzvláště. Já už radši žádný další otázky dávat nebudu. Rýžo, pojď. My máme připravený totiž publikum v záloze, víš, máme ty v ruce ty karty, jo, aby jsme věděli, jak kontrovat. Minule v Pardubici vytáhl publikum nejlepší karty. No, to je pravda. Takže jestli žádný někdo tlak. Máte, nestydíte se, nebojíte se, že vám dá Radek dělo, když dáte špatnou otázku. Sami víte, že mě ji nedal, když z něj děláte mistra světa. Ne, pojďte do mě, klidně. Chce se někdo něco zeptat? Dobrý den, Radku. My jsme s kamarádem přemýšleli, když jsme se mezi Liberce jeli, co vám položíme za otázku a napadlo mě, jestli byste nám řekl takový tři top hlášky, jak rozhodit protihráče. Jak ho prostě snipřit takovou jakou maršandovku. Díky. Hele, já jsem miloval hráče a vždycky jsem k ním tíhl, jako byl třeba Adam Graves, jo. Asi spousta lidí si ho nevybaví, byl to hráč, který hrál za Edmonton, za New York Rangers. Ten bude možná tam v té krabici kartiček z 92. To je možný. K tady těm, jako řeknu, těm sportovním hajzlům jsem hrozně tíhl a samozřejmě na ty hráče vždycky si něco musel umět, jo? Něco si musel vědět, nějaký prostě samozřejmě musel si počkat na to momentum toho zápasu, kdy ten scénář byl nejlíp nebo nejnevhodnější pro něj, aby ho co vyvedl prostě z té rovnováhy, jo. Takže těžko říct, no, vždycky, hele, já třeba jsem dostal největší ťavku v životě, když jsem hrál proti Pepovi Štraufu, Pepa Štraup, a ten mi flusl do držky, jo. Jo, řekl prostě, jsme hráli, já si myslím, že ten hrál, hrál na Slávii, my jsme hráli, jako já hrál za Plzeň a přišel, co je ty sráči mladej, tf, a už on tam měl, jo. Takže to mi třeba přišlo, jako říkám, tyjo, to je taky dobrý, a pak jsem to vyzkoušel. Na Davida Moravce a on z toho byl pak chudák nepříjemný, jo. Dejme, promiň, omlouvám se, ale prostě takovýhle byl, jo. A nebo třeba dám příklad, jenom jsme prohráli tenkrát ve Vítkovicích a Kaděra, takový výborný hokejista, měl tenkrát hokejku, tyjo, Eastonku asi za 8 000 a spadla mu k nám na to, na střídačku, jak jsem mu jí vzal a šlápl jsem mu na ní, zlomil jsem mu jí, vrátil jsem mu jí zpátky, hraj ty kundo. A jo, takže to byly takový, pardon, omlouvám se. Takže moje jako domena, já jsem vždycky chtěl hrát hokej hlavně a samozřejmě chtěl jsem, ať to tak nevypadá, ale chtěl jsem ho hrát a chtěl jsem chodit po těch nejlepších hráčích, jo. Prostě to byl můj jako job číslo jedna, jo. Prostě vyvíct ty nejlepší hráče z rovnováhy, hrát hokej a v tom já jsem se hrozně viděl, jo. Samozřejmě byla to tenká hrana, že prostě když jsi byl úspěšný, byl jsi samozřejmě jako celebrate, ale když si udělal nějaký průser, jako třeba na mistrovství světa, když jsem Palfiho podkopil, ty vole, tak kamaráde, ty vole, na tebe koukali, ty vole, přeskrz, jo, tam si byl bitej hrozně očima, no. Takže to je prostě tenká hrana, tenký lejt. Kdo další? Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, že pro vás je Liberec osudový, protože máte z Liberce ženu, je to pravda? Liberec je osudový, to určitě, že jsem se tam vlastně odstěhoval, ale bohužel, jak víš, život se ubírá nějakým směrem a je tak osudový, že mi tam zůstaly děti a ze ženou jsem se rozvedl. Takže nezlob se, prostě bohužel tady tenhle Harley Quinn nebude pokračovat. Je to trošičku škoda, že tohle nepokračovalo, protože to by se dalo doplnit i tím, že tehdy ty si říkal, že zbalit tvoji předchozí manželku bylo těžší, než ubránit oslabení. Ríšo, já ti musím říct, já se tady musím svěřit, jo. Ríša mě dojímá v tom, že on na mě používá věci, které já už si ani moc nepamatuju. Já vždycky říkám, hele, Alzheimer za dveřma a těch otřesů mozku už bylo tolik, že prostě pro mě je dobrý, že prostě
co řeknu, tak vlastně už si nepamatuju. Takže když mě vlastně nasereš, tak druhý den já už si to moc nepamatuju. Takže jenom, když abych tě uspokojil tvojí odpovědí, tenkrát to bylo těžký, zajímavý. Já jsem chtěl hrozně sportovní ženskou do života. Musím říct, že moje děti mají skvělý geny sportovní, jsem jejich velký fanoušek, podporuji je ve sportu, protože v tom vidím prostě to pouto, tu lásku, prostě to, co se člověk naučí, a myslím si, že moje ex-wife taky to je v tom podporuje, ale samozřejmě jsou to, Ríšo, hrozný boje, rozumíš? Jsou, no. Jsou. A ještě budou. Těžký. Někdo další? Se stydíte teďka, co? Ty krabe, tak a daleko ty krabe. Radku, máš tady pití? Když tak. Ríšo, jsem dobrý. Ty. Zdravím, Radku. Zeptal bych se vlastně, jak probírá ten proces toho koučování, jestli vlastně vy se ty lidi hledáte sám, nebo naopak ty lidi se ozývají vám a případně vlastně jakou velkou skupinku lidí máte, jestli jako spíš menší, aby se mohl každému vlastně věnovat se naplno, nebo obecně jak to máte? Takže vlastně můj proces, když z týmovýho koučingu jsem skočil do osobního, je na té bázi, že vlastně já jsem si podal jen takový jako podcast na Instagramu o nějaký spolupráci, přičemž spousta lidí se nahlásilo a prostě chtělo spolupracovat, takže jsem si to nějakým způsobem vyselektoval, učím se. Nechci prostě dopadnout tak, že budu na zimním stadionu od nevidím do nevidím, to mi dává smysl. Chci prostě tomu věnovat 2-3 hodiny denně. Tak, aby prostě ten člověk, který si vlastně mojí práci koupí, tak aby dostal na to, nebo za ty peníze, aby dostal ten servis, který má dostat. Říkám, nejvíc, co mě baví a co mě naplňuje, je prostě osobní coaching, jak jsem zmiňoval, Filipa Chytila a Adama Klapky, kdy vidím největší prostě progres těch kluků, že co jim prostě těm klukům řekneš, oni se snaží dělat, převádět to prostě do toho svého portfolia hokejového a vidíš ten růst. Samozřejmě ten hráč má pořád nějaký potential nebo potenciál a samozřejmě růst, a na nás je jenom prostě bourat ten limit a posouvat ho dál a dál a dál. Jo? Načež si myslím, že v tomhle tom já vidím největší prostě boom, anebo největší ten prostě deficit těch hráčů, že ty hráči český nechtějí do sebe investovat tak, aby se stali lepšími hráči a aby poznali, co vůbec dokážou. Jo? Prostě říkám, spousta dobrých lidí už je v dnešní době kolem nás a všechno nezvládneš jenom sám. Potřebuješ se obalit těma nejlepšíma lidma, který máš a jak říkám, nestrácej čas. Čas je pro sportovce hrozně důležitý, protože stárneš a prostě nemáš, vlastně čas je tvůj největší nepřítel. Tak, Pecka, ještě máme jeden dotaz, poslední. Tak já to mám asi blíž. Pojď sem, nestyď se. Do jakého týmu a proč byste dal vašeho syna, Radka? Kde by měl začít svou kariéru? Tak Radek začal junior v Bílých Tygrech Liberec. Já jsem rád, má rád Tygra. Má dobrý zvíře na drezu. A samozřejmě on je pro něj, nebo když to řeknu po svým, pro něj hokej není číslo jedna sport momentálně, mu 7 let. Sport číslo jedna pro něj je teď gymnastika, jo, který miluje, má skvělýho trenéra. Musím říct, že i teď má skvělý trenéry, který prostě ve třetí třídě dostal. Takže myslím si, že to je základ toho, dá to dítě do takové skupiny nebo na takový sport, kde prostě ten trenér dokáže ty děti dostat na svou stranu, dokáže jim tu lásku k tomu sportu rozšířit, prohloubit a ty děti prostě za tím trenérem jdou. To si myslím, že je největší jako obrovský, jak bych to řekl,
Ano, děkuji, Ríšo, devíza toho, proč ten sport máš dělat. Takže pro něj gymnastika je číslo jedna a jestli to dotáhne v hokeji někam, kam to... Vidím tam nějaký geny, ale já jsem rád, že prostě on se našel, má tam svoji partu, má tam svý kamarády, chodí tam rád a má tygra na tom a má na drezu a já doufám, že co nejdu, ten tygr mu na tom drezu vydrží. Hezka. Tak a poslední. Dobrý večer, já bych se rád zeptal Radka, proti kterému extraligovému týmu nerad hrál, který neměl rád a který naopak třeba se mu dobře dařilo, tak jestli může tohle říct. Děkuju za otázku. Za mě nejtěžší vždycky soupeři byli ty týmy, který hráli silový hokej, jo, který ti prostě sebrali to místo na ledě, hráli fyzický hokej, proti těm se vždycky hrálo hrozně špatně. A samozřejmě říkám, ať já jsem se snažil těm týmům dostat pod kůži, tak samozřejmě byli hráči, kteří se snažili tobě dostat pod kůži, což není nikdy moc příjemný. A to jsem neměl rád. A nejradši jsem hrál pod asi proti Liberci, protože to jsem vždycky viděl, že budu tak 1+1 minimálně. Jo, to byl třeba soupeř, kterýho jsem měl rád a jako celkově v té extralize si měl vždycky soupeře, který si věděl, že prostě když proti němu budeš hrát, tak vždycky uděláš nějaký multi-points game a samozřejmě ty soupeři, který, jak říkám, byli nepříjemný, byli jak vši, tak proti němu se hrálo hrozně špatně. Pecka. Dudley, naprosto super. Myslím si, že jsi tady získal nominačku, že příští rok pojedeš na všech těch 6 měst, pojedeš s náma na mé celou tour. Děkuju. Ríšo, já děkuju moc za pozvání. Já děkuju vám, fanouškům, za to, že jste mě tady přijali, udělali jste dobrou kulisu a chtěl bych vám popřát všechno nejlepší do života. Radujte se ze života, z maličkostí, dělejte se šťastnýma a užívejte život. Ale děkuji moc, že jste rádi. Už běží. Tak, neskutečný Radek Duda. Moc krát mu děkujem, že si udělal čas a že zavítal k nám a potěšil vás všechny, kteří jste tam byli. Děkujem i vám všem, kteří jste dorazili do HubHubu. Záznam předjezdu na Hero Hero budete mít ještě tenhle ten týden, takže se na to můžete těšit. Samozřejmě neochudíme naše předplatitele. Přesně tak, jak říká Richard. Celou tu první hodinovku, kdy jsme to tady na sebe s Richardem sypali. A kde Richard měl dost dobrý fóry? Myslíš nějaký konkrétní? můžete se těšit na to, Richard vám řekne, jmenuje se Tesař a jestli už něco v životě tesal. Nebo... Odpověď samozřejmě v předjezdu na Hero Hero. O našem setkání v hokejové redakci, o tom, do jakého auta jsem nastupoval, když jsme se poprvé potkali a hlavně, jaký auta už mě kdy na dálnici nechali a že jednou jsem nedojel ani s Vegim. Přesně tak, přesně tak. Takže bude to tam do konce týdne. Během příštího týdne máme nový merch. Měli jsme to všichni, bychom ho prodávali poprvé teďka na těch bombách živě. Nový trika, takže můžete se těšit, všechny informace budou na našich sítích. Máme nový trika a nechali jsme dodělat i ponožky, takže všechno bude zase k dostání na našem e-shopu na webu bombiktyči.cz. Aktuální informace dostanete u nás na sítích. No a abyste věděli, co nás čeká v dalších týdnech, tak samozřejmě budeme do mistrovství, on to je v podstatě dneska jako 5., takže do mistrovství to je 1-2 díly. Ty normálně vyjdou, příští týden se zaměříme na přestupy, které byly oznámeny ve většině mužstev před pár dnama, tak rozebereme jednotlivý mužstva, jestli posílili, oslabili, řekneme, jak se nám ty tahy manažerů a trenérů líbí. A samozřejmě už jsme o tom několikrát mluvili, během mistrovství světa se můžete těšit na speciály k zápasům českého týmu. Znova s Richardem si po každém zápase sedneme, 20 minut, půl hodiny rozebereme, co se na ledě stalo a věříme, že ty rozbory budou hodně pozitivní. Myslím si, že náš národák začíná 14. Tak. Proti Velké Británii, druhý den hraju se Švédskem.
Takže asi ten první rozbor si nechám až po zápase se Švédskem. Věříme tomu, že proti Británii nebude moc to rozebírat. Snad to nezakřikneme, snad to není polibek smrti. Takže určitě znova tady ty speciály budou na Hero Hero vždycky co nejdřív po skončení toho daného zápasu na mistrovství světa. No, takže aby jsme mluvili konkrétně, příští týden ještě výjdem s dalším klasickým dílem, ve čtvrtek bude 12. No a hned potom dva dny vlastně česká reprezentace, jak říkal Kuba, už hraje první zápas, takže pak už začnou vycházet ty naše speciály. Přesně tak, určitě děkuju, že jste upřesnil. Tak my vám moc děkujeme a za 7 dní jsme tady s bombama klasickýma zase. Děkujeme moc za pozornost a těšíme se na viděnou. Mějte se, čau. See ya.